Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider. Tentokrát jsme si pozvali jednoho člověka, který přišel ve třech. <laughs> Kdo to je, Tomáš? Uh, zavítal k nám starosta Prahy 6 se svou početnou ochrankou, Ondřej Kolář. Vítej. Ahoj, dobrý den. Tak, pojďme na ty naše tři rychlý témata. První, ke který teď pozorujeme posledních asi 24 hodin, je nové ohnisko nákazy koronaviru na pražském magistrátu v rámci koalice, kde se ukázalo, že náměstek za hnutí stan Petr Hluboček byl pozitivně testován. Teď už to vypadá, že někteří další lidé byli negativně testováni, že se to nepro, neprovalí do, do sněmovny snad dokonce. Odvinula se od toho řada sporů i v rámci té koalice o jednání online. Jak ty to pozoruješ z Prahy 6 a vlastně z Topky? Já začnu tou Prahu 6, tak samozřejmě my jsme lehce nervózní, protože ještě než se ukázalo tedy nebo proběhlo v médiích, že, že celá rada Pražská jde do karantény, tak mezi tím několik kolegů bylo na magistrátu jednat s jednotlivými radními, kteří mezi tím. Si odbyli to jednání rady sedmihodinové, kde tedy seděli s panem náměstkem. Takže teď třeba špekulujeme, jak se k tomu postavit, protože nás čeká zastupitelstvo příští týden. Mm -hmm. Zastupovat je samozřejmě normálně řádně svolané, má se odehrávat někde za přítomnosti veřejnosti, ale teď samozřejmě nikdo neví, jaká je situace, kdo všechno se nakazit mohl nebo ne, tak přemýšlíme o tom, jestli udělat jednání zastupitelstva online. A s tím, že my to na rozdíl od magistrátu umíme, my už jsme si jedno zastupitelstvo onlineové během té, během té pandemie odbyli. A musím říct, že to není nic těžkého. Existují na to nástroje, spousta společností, ale řekl bych, že i veřejnoprávních institucí se teď během té uh, korona pandemie vyzkoušela, že, že home office a online jednání může být součástí pracovní náplně, pracovního života a to je takový paradox možná trochu, když jsem v minulých letech říkal, že by třeba jednání rady mohly probíhat nějakým vzdáleným způsobem online nebo tak nějak, tak vždycky se mi dostávalo odpovědi, že to není jen tak, to jako nejde a, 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 a podobně. A teď to zkrátka dobře už jít muselo, ukázalo se, že to jde jednoduše a že i něco takového jako jednání zastupitelstva, kde se hlasuje, je možné online udělat. Takže úplně nerozumím tomu, proč se na magistrátu hádají, jestli jo nebo ne, protože, i, protože to jde. A jde je to, to, má to úplně stejnou, jako z pohledu práva, to má úplně ve všech ohledech jako stejnou relevanci, jako, se to odhlasovat, ne? jako fyzický zastupitel, fyzický. Ne, na to tuším metodika ministerstva vnitra. Metod... ministerstvo vnitra samozřejmě teď během, během těch několika měsíců, kdy se státní zpráva tak trochu, jako bych řekl, utlumila, vydalo několik metodických pokynů směrem právě k samozprávám a vůbec veřejnoprávním institucím, kde se popisuje i třeba možnost jednání zastupitelstva online, protože ze zákona na jednání zastupitelstva musí být zajištěná účast veřejnosti. Že hmm. A ve chvíli, kdy se ty zastupitelé sejdou někde každý doma u svého počítače, tak je otázka, jak tam tu veřejnost pustit. My jsme to vyřešili třeba tak, že jsme měli jednu místnost, kde byl počítač normálně s webkamerou. Veřejnosti se řeklo, kdo bude chtít interpelovat nebo nějakým způsobem promlouvat. Na zastupitelstvu, tak tady máte tuhle tu možnost. Lidi se přihlásili, nakonec nepřišli, jo, ale věděli, navíc zastupitelstvo je možné sledovat online, takže už to samotný v sobě zajišťuje tu účast veřejnosti. Hmm. Že znova říkám, moc nerozumím tomu, proč se na hlavním městě pořád hádají o tom, jestli to jde nebo nejde, protože to jde hmm. a není to nic složitého. Takže tady teď možná půjdu trochu sám proti svým, když to tak řeknu, ale v tomhle mají pravdu Piráti a hmm. nedivím se jim, že že o to usilují, že to prosazují, protože znova říkám, není to nic složitýho. Hmm. Druhý téma, který... Druhý téma. o poznání kontroverznější. Na soše Vincenta Churchilla na hmm. Praze 3, nikoliv na Praze 6, kde se taky se sochama dějou věci, se objevil nápis, že Churchill byl rasista. Hmm. Black Vy... Lives Matter. Black Lives Matter. Přihlásili se k tomu nějaké slečny skrz, já tomu říkám, ultralevicový, web alarm a vznikla kvůli tomu docela velká diskuze nebo debata, spíš taková hádka, mm. škurvačka. Co tomu říkáte? Pro mě je to úplně nepochopitelný. Samozřejmě jsem zaznamenal, že jsem původce toho všeho, protože jsem nechal odstranit koněvá, spustil <laughs> jsem tím celosvětovou lavinu odstraňování sok, ale to, <laughs> to samozřejmě vůbec spolu nesouvisí, ale jako to, co se děje teď po celém světě, kdy se odstraňují pomníky a sochy lidí, kteří jsou nějakým způsobem vázaní. Jsou to osobnosti z dějin té daný země. Když se podíváme třeba do Belgie, že, tak tam odstraňují sochy svých králů s poukazováním na to, že, že to byli otrokáři v Kongu a podobně. Já tomu nerozumím, abych se přiznal. Já moc takhle i s tím koněvem já úplně jako bez boje přiznávám, že ta socha tam klidně mohla stát. Jo? My mm -hmm. jsme nikdy neusilovali o to, tu sochu odstranit, a kdyby Rusko nerozjelo to, co rozjelo, prostě mm -hmm. s tím svojí ambasády pražský, tak ta socha si myslím tam stojí dodnes. Jo, Fakt, ale jo? myslím si, že jo. A tomu se musíme pak dostat. Tomu se dostat a a detail, to, že tady někdo má potřebu uh, čmárat na pomníky, ať jsou v druhu, tak to já odsuzuju jednoznačně. A i když někdo polejval koněva pořád okola červenou nebo růžovou barvou, tak jsem říkal, tohle je špatně. Prostě ta socha nemůže za to, že tady stojí, nemůže za to, že zrovna zobrazuje nebo nějakým způsobem vyobrazuje někoho konkrétního. Ale chovat se jako jakým, k jakýkoliv věci ve veřejném prostoru tě, tím způsobem prostě špatně. čmárání po domech, když se říká na hloupých na všech sloupech, že jo? No, tak jestli měli tady ty dámy, který nám obsadili šatovku před dvěma lety, potřebuju se tady zvětšnit ještě na PRS. To jsou ty stejný? No, jsou navázaný na alarm, tak to no, bude to jako myšlenkově, anarchistický... to bude evidentně stejná parta. A pro mě je to jedna, jedna parta lidí, jako jo, anarchista, jako anarchista. To je... Ne, ale mě na tom fascinuje, že u řady těch lidí, já jsem teda nebudu jmenovat s jedním novinářem Deníku N., který napsal, já nechápu rozruch ohledně počmárání sochy čerčila vždyť to vlastně zvedlo strašně zajímavou diskuzi. Jo? A mě na tom jako strašně fascinovalo, že já se vůbec nevráním diskuzi, a myslím si, že ať jako pojďme o Churchillovi diskutovat do aleluja, ale ta myšlenka, že jako e, prostě ne, ne, jako paušálně neodsoudíme vlastně vyvolávání diskuze formou vandalismu jo? a čmárání na sochy, že to je že to je tak jako, takový zoufalství a takový úkrok, jako v nějaký kultivovaný diskuze, nebo klidně i vyhnocený, jo. ale jakmile se dostaneme do tohohle, tak pro mě končí. A představ, že ještě to další médium, ten Alarm, to jako anonymně vydal, jako to přihlášení se hmm. k tomu činu, že teda to má ty strašně závažný, e, strašně závažný dis, jako důvody, tak e, pro mě už je to tohle zahranou. Ale tak já třeba dneska ráno jsem si přečet titulek, že nějaká australská politička usiluje o to, aby se Queensland a Victoria přejmenovali na něco jiného. Protože... Něco aboriginského No, protože přesně královna Viktorie může za to, že se tam rozjel že jo, masakr původních obyvatel, takže ona má na rukou krev. No a to je, uh, já nevím, tak máme tady sochu třeba Karla IV. v Praze, že já si vůbec hmm. nedělám iluze o tom, že ve středověku to tady bylo všelijaký a Karel IV. má na rukou taky spoustu krve, ale, ale já si myslím, že tohle, co se tady teď děje s tím čmáráním na sochy, je jenom podnožena nějaký jako pražváštní ho čeho co se teď ve světě odehrává, kdy jako si tady se tady podle mýho teda uměle zase vyvolává nějaká jako e, tématika rasismu, na který se upozorňuje, ale kdo na to upozorňuje? Jako kdo, kdo je ten, kdo teď nejvíc říká, že jako máme být proti rasismu? To jsou lidi, kteří. Všichni, kdo teď říkají, že jako Black Lives Matter jsou běloši. Tak co to je za hru? Já tomu pořád nerozumím. Morgan Freeman třeba řekl, že, že rasismus přestane existovat, až o něm Černoše přestanou mluvit. Hmm. A mně přijde, že se tady teď jenom jako uměle vyvolává nějaká hysterie, protože. To je, od čeho se to odvíjí? V Americe policajt kliknul někomu na krk a jenom protože ten někdo byl černý, tak se z toho udělal teď velký halo. V Americe je úplně jedno, jestli jste černý, růžový nebo fialový, prostě když se chováte nepřístojně k policajtovi, no tak na vás klikne. Hmm. Jo, to tak funguje. Tam prostě nedělají rozdíly a policajti se musí poslouchat. A já jsem třeba dneska koukal na video, toho druhého případu, že hmm. on, co byl teď, já nevím, to zastřelení, to, to zastřelení zezadu, zazad. ale co jsem viděl já teda, tak tomu předcházelo jako regulérní napadení toho policisty ze strany toho potom následně zastřeleného. Policajta teď chtějí soudit za vraždu a hrozí mu trest hmm. smrti, jo? Takže tady se opravdu dostáváme do nějaký jako, mně přijde, že eh, jakoby měli lidi potřebu teď jako dávat najevo, že teda eh, oni se dají na stranu těch jako utlačovaných. Jo. Mm. Někde si policajti klekají na kolena a říkají, ty demonstranti mají pravdu. A, a já bych řekl pravdu, tak úplně nerozumím té situace, jako co to je vlastně, proč je tady potřeba teď najednou jako uměle upozorňovat na nějaký problém, který vlastně není. Ano, v Americe to je téma. Občas se to objeví, pak to zase zapadne. V Evropě se to téma taky objevuje, ale v trochu jiných souvislostech. Že tady zase řešíme uprchlickou krizi kdy na to poukazují různý, různý jakoby, řek, jako hodně doprava orientované strany. Ale jako úplně si nemyslím, že by rasismus a xenofobie byly ty hlavní témata dneška. Teda. Hmm. Se tam nezlep, pokud teda nejsou uměle vyvolaný. A znova říkám, jako projevovat svoje názory tím, že budu čmárat na cokoliv, je prostě špatně. Hmm. Tak, třetí rychlovka. Integrace pravice, o čemž se už tady mluví strašně dlouho, a teď to vypadá, že to jako nabírá nějakou formu. Ukázalo se to na těch senátních kandidaturách v Praze, Miroslava Němcová, Michal Žantovský. Zároveň to vlastně vyvolává nějakou protireakci, trošku zhrzenou těch, co nejsou součástí, kdy senátor Hampl. To bylo, že napsal, že ODS to jako nepochopila, že se vlastně mají všichni spojovat jenom proti Babišovi, ale vlastně musí podpořit ty stávající senátory. Ty jako vlastně viditelný politik topky v rámci Prahy, kde teda naše jsou nejsou senátní volby, jak ty se na tu integrační snahu, která vlastně trochu se promítla do spojených sil pro Prahu, Teď se tak jako vedou různé diskuze, trošku se to promítá do těch senátních voleb, ale všichni asi cítíme, že směrem k těm parlamentním, kde reálně o něco půjde, to bude ještě jako hodně složitá cesta. Hmm. Já si myslím, že ta integrace určitě smysl má. Teď budu mluvit jako na svůj styl netradičně stranický, jo. Možná předem omlouvám a asi mi to nepůjde, protože v tomhle opravdu trénovaný nejsem a úplně… Já, já nejsem typický straník, teda jsem v předsednictvu TOPky, to je pravda, ale a, tyhle ty věci zkrátka dobře moc nejdou. Ale TOPka dlouhodobě se snaží být jakýmsi hnacím motorem té integrace. Zhruba, já nevím, jak je to dlouho, co mi řekl prohlásil, že e, vyzývá v strany e, na tom, řekněme, středopravém spektru politickém, aby se spojili a když se to podaří, takže on nebude kandidovat, aby to nekazil, aby to neohrožoval. Tahle hmm. ta výzva od něj šla, já nevím, to je třeba čtyři roky zpátky, možná nebo něco takový. A od té doby opravdu topka se snaží permanentně oslovovat ostatní strany, ať je to stále, ať jsou to lidovci ať je to třeba teď hlas Pavlateličky, jo, a pak takový ty mrňavý klub angažovaných nestraníků, zelený, les, já nevím co všechno, prostě takovýhle ty, eh, ty střepiny z toho granátu, co kdysi explodoval, že když se rozpadal občanský fórum, potom ODS, že od se otrhal, Unie svobody a tak dále. Tak TOPka se snaží nějak tyhle ty síly zase poslepovat, pozbírat, a děje se tady myslím, něco, co je typický pro Českou republiku, nebo možná pro politiku obecně, že každý má pocit, že on má být ten pravej, kdo je ten integrátor, a kdo bude stát popředí s tím praporem a ostatní budou seřazený za ním. A samozřejmě je to trochu složitý, protože se tady teď bavíme o stranách, které mají mezi jedním a 6 procentama. No a samozřejmě každý průzkum vychází jinak a teď si vemte situaci, kdy přijdete za někým a řeknete, hele, pojď se za mnou jako postavit a společně do toho půjde. On řekne, no ne, ale ty máš přece tři a půl, já mám teď zrovna tři sedm, tak ten první budu já. Mm -hmm. Takže takhle nějak to možná vypadá. <laughs> ale zpátky k tomu tématu, myslím si, že ta integrace je správná. Ale myslím si, že se tady na to jde trošku špatně. Kdyby jsme a to je možná zase taková zajímavá česká vlastnost, že tady se vymýšlí věci, které už jako jsou jinde vyzkoušené trošku jinak. Češi mi přijde, že obecně jako nemají rádi, když by se mohli někde inspirovat a něco převzít, ale radši prostě si k tomu přidají něco svého nebo si to radši vymyslí rovnou Bohužel. sami. Bohužel. no. A eh, uh, notabene, když bychom se měli inspirovat od někoho, kdo je náma vnímaný jako menší, slabší nebo něco, tak to už vůbec není možný. Ale nemusíme chodit daleko na Slovensku, že Mikuláš Zorenda v minulosti udělal to, že pozbíral vlastně kandidáty z různých stran, udělal takovou jako umělou stranu kandidátku do, do voleb a porazil Mečiara. To bylo to hlavní, ta hlavní, motivace vlastně toho opozičního bloku dneska je porazit Andreje Babiše v příštích parlamentních volbách, že? nebo se mu aspoň nějak přiblížit, aby s ním mohli být ve vládě a ovlivňovat potom to další dění. Zurinda tohle pochopil, když viděl, že ty strany nejsou schopné to udělat jednotlivě. Mečiar naprosto ovládal politickou scénu na Slovensku, jak pochopili, že dělá možnost je opravdu proti němu postavit silnou kandidátku tím, že pozbírají to nejlepší z těch stran, co v nich bylo, co nabízeli. Podařilo se to, Mikuláš Zurinda uspěl a Mečiar skončil v propadliště dějin, jak víme, že a jako všechny jeho pokusy o comeback dneska jsou, vezmou za svý ještě dřív, než začnou, opravdu. Hmm. Takže si myslím, že jestli opravdu je tady nějaká snaha a touha a, a poptávka potom, aby se opozice spojovala, tak si myslím, že ta cesta je tahletá. A ne, že tady budou pořád neustále dokola probíhat námluvy a sestavovat se ad hoc koalice pro jednotlivé volby. To vidíte, jsou krajské volby, pak jsou senátní volby, pak jsou obecní volby, parlamentní volby do každých těch voleb jde jiná koalice a pro ty voliče už to musí být nečitelný, si musí podle mýho teda říkat, jako proč doprčit zde jednou topka se stanem, po druhý s lidovcem a po třetí s hlasem, po čtvrtý je to jako koalice pěti, pak je to zase v každém kraji jinde, v každém městě jinde, to fakt jako nejsou schopní se dohodnout, jo? Je to hmm. zvláštní. Hmm. A... a kdo je ta brzda? Vlastně kdo, jako... Tak je no, tady spousta to asi nemůžu říct, a podobně. Hůbu, Já si o tom myslím teda svý. Myslím si, že je tady jedna, jedna z těch menších stran, která, která to blokuje, protože má pocit, že e, má šanci se přimknout k jedné z těch jakoby, silnějších stran, k Pirátům, ale... To e... je to menší regionálně zaměřená strana. Je <laughs> součástí koalice na Praze 6. <laughs> e, a je někdo, je někdo, protože to je asi věc, který se Andrej Babiš bojí. Podle mě asi jediná možná. On to samozřejmě o tom v podstatě nemluví. Někdy jsem tou Mariškovi směje. A je někdo, kdo je jako ten lídr, kdo by o tom jako opravdu mluvil, jako, Že by to byl jeho projekt, protože já jsem nikoho takového spousta těch politiků osvědol, o tom někde zmíní, pravicových, hmm. ale není nikdo, jako kdo by si to vzal vyloženě za svý. Hmm. Já budu lehce oponovat a zase zkusím mluvit trošku stranicky. Já, já mám dojem právě, že Markéta Adamová se o tohle pokouší. Mhm. E, je pravda, že nechodí a neříká, jako já jsem ten motor té integrace a za mnou se teď všichni se já pozvednu ten prapor ta slávy, půjdu na tu barikádu, že a budu se tady být za, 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 za pravici a, a konzervativní ideály a, a podobně. E, ale musím říct na rovinu, že z toho, co vnímám já třeba na těch jednáních předsednictva a podobně, i když vidím, jak probíhají pak ty jednání v krajích, tak topka jednoznačně je eh, ten, kdo se snaží nejvíc o tu integraci. Jo? Říkám ty ostatní, buď. Buď čekají, nebo potom vedou konzultace, ale rozhodně nejsou ty, že by iniciovali tu spolupráci. Vždycky ta iniciace většinou vychází od topky, kdy topka si řekne: Tak tady v kraji, ale třeba Vysočina, máme tyhle, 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 tyhle nepřichází v úvahu, pojďme se bavit s těma letěma, hmm. začnou nějaké jednání, který teď třeba právě, právě v případě těch krajských voleb vedli v mnoha případech k docela, bych řekl, i zajímavým koalicím. A ty si zmínil ten Senát hmm. tady v Praze, tak tam si myslím, že se podařilo to, co se opravdu podařit mělo. A to, co se dařit má, že se spojí uh, za zajímavýma jménama, zajímavýma kandidátama strany, které vlastně se odchylují nebo odlišují od sebe v úplném minimu. Hmm. No, když si vezmeme Mirku Němcovou, Michala Žantovského, tak za nima se za nimi spojila ODS, Topka Stan. Ideální. Chybí mi tam třeba ještě Lidovci, hmm. no, ale ty mají svý. Taky se moc neintegrují v poslední době. Neinte ale zase jako u lidovců si myslím, že to je pochopitelnější než u ostatních, protože mají tradici. je To strana, která vznikla kdy před sto lety, možná ještě díl, a, a přece jenom nějakou, nějakou jako historickou tradici a historický jméno mají. Jo? Hmm. Takže u nich i dokážu pochopit to, že se nechtějí spojovat s tou vidinou, že, že by třeba ta značka KDU byla potlačená. My jsme udělali na šesté teď posledních komunálních volbách to, že jsme se spojili Topka s Lidovcema a ty značky Top 09 a KDU jsme vlastně schovali za, za název té koalice, se kterým jsme kandidovali. Že? To byl klid. Ty loga tam potom byly taky někde umístěný, hmm. takže lidi si to spojili. Ale myslím si, že můžu říct, a není to nic špatného, že, že Lidovci z toho byli trošku nervózní, protože říkali, ale to KDU pro nás je opravdu jako. Jo, ten svatý grál, se kterými vždycky do těch voleb jdeme, a lidi jsou na to zvyklí, a je to něco, s čím si nás identifikují. Ale myslím si, že třeba na té šesté se ukázalo, že i tohle fungovat může, že i když třeba ta koalice dostane jiné jméno a ty ty originální značky jsou potlačené, takže ten volič, který tohle jako zkoumá, sleduje a, a chce vědět, mm. tak si to v tom najde. Jo, jo. jo uh, tak vo... pojďme, pojďme rovnou na to, co nás zajímá nejvíc. Pojďme, no, po, pojďme začít uh, možná tím teďka tu osobní stránku toho, co se kolem tebe děje za po poslední měsíce. Co to znamená, že člověk, který je zvyklý vlastně řídit městskou část, být politik, stýkat se s lidmi, řídit radu, zastupitelstvo a tak, tak jedno jednohodnému někdo zavolá, zaklepe na dveře a řekne, je tady důvod, proč musíte teďka fungovat jako jinak, ochranka, nějaký jiný režim, jak to jako změní fungování? života člověka. – Protože je to taková dost odosobněná informace v médiích, kdy se řekne a dostal ochranku. No – Já si myslím, Ale že si spousta myslím. lidí si nedokáže představit, co to znamená. Že? Tak lidi si myslí, že prostě se mnou chodí pánové v obleku, v černých brýlích, který mluví do rukávu a jako vypadá to jako ve filmu. Tak trošku jo. Když někam jdu, tak se mnou opravdu jdou pánové, který teda nemluví do rukávu, nemají černý brýle, když nesvítí sluníčko ale jako samozřejmě vám to úplně změní režim. Denní režim, komplet jako životní režim. Já nemůžu zacházet Jasně. do detailů, nemůžu mluvit o tom, jak jako to probíhá všechno, ale, ale prostě najednou, by jakoby... já jsem člověk, který má rád svobodu. Jo? Když to řeknu Voškově, tak prostě jsem rád, když si můžu dělat, co chci v uvozovkách. Když prostě skončím v práci, přijdu domů, tak e, mě baví, když si třeba můžu odskočit na pivo jo, nebo, nebo takhle. A teď je to, jako když bych to k něčemu měl přirovnat, a teď to nemyslím nějak pejorativně ani nějak špatně vůči policii, protože na práci policie si teda opravdu stěžovat nemůžu. Ty, hmm. ty, ty, ty pánové, co se mnou jsou, tak jsou naprosto skvělí, úžasní, opravdu. A to, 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 to nemyslím ironicky, Jasně. to myslím opravdu vážně. E, ale je to o tom, že opravdu s váma chodí všude potom. Jo. Takže když, když byste si chtěli skočit na pivo, tak prostě je to zvědomím toho, že tam s váma bude sedět policie v té hospodě. Jo. Ale je to jako možný, že když, když tobě by dneska no ono, někdo tam... napsal, hele, pojď si dneska večer zahrát fotbal... Tak, tak mám ty... další dva do jeden. <laughs> tak, tak jako tak, tak přesně, tí, můžu tak ty můžeš, můžeš... A, a jenom to, to vyžaduje... záleží, To potom záleží na tom, jaký, jaký režim, jaký druh té ochrany člověk má. Protože to co, to, co mám já, se jmenuje krátkodobá ochrana, a tam jsou různý stupně, různý parametry a každý je jiný. A já třeba teď ten režim, co mám teď, tak uh, už je takový, že můžu do práce normálně. Ale samozřejmě nějaké limitace tam jsou. Jo, takže kdybych třeba se teď tady zvednul a řekl, tak do jako někam kalit, tak. <laughs> to nejde. A, a samozřejmě, já tím, že už jsem měl ochranku před tím na podzim, tak jsem si říkal, to bude v pohodě, ale teď ten režim byl právě jiný, nějaký zostřený, přísnější. Přístřen, přísněj, protože ze strany policie bylo řečeno, že to nebezpečí, který tady teď je, tak je jako vážnější, než bylo mm -hmm. na podzim. Tudíž i ta ochrana bude probíhat trochu jinak. No. Proto i došlo k nějaké izolaci, že, kdy jsem byl zavřený dva týdny úplně bokem, jako bez lidí. A, Jeden jediný člověk mimo ten okruh můj a policistů věděl, kde jsem, byl jsem mm -hmm. mnou v kontaktu, já jsem dostal třeba jiný telefon s jiným telefonním číslem, měl jsem dovolený jako, být ve spojení přes data, že jo? takže říkám, na úřadě byl jeden člověk, jeden člověk, který se mnou byl ve spojení, když jsem něco potřeboval, mm -hmm. pak teda jsme komunikovali přes Skype, třeba když bylo jednání rady nebo něco takového, tak to v pohodě, ale to jsou prostě věci, které jako jsou... Říkám, aniž bych chtěl být nějak jako neslušný nebo aby to měl operativní nádech, tak bych to přirovnal k takovému jako nějaký formě domácího vězení. No. No, tak já mám třeba takovou krabičku, kterou, která má čudik s gps že, aby policie viděla, kde se pohybuje a takové hmm. věci. Takže, jo, říkám, jako nějaký zásah do života to je, ale asi to není něco, z čeho by se člověk hroutil snad teda. Když bych tady začal teď plout hlavou o stůl, tak <laughs> když tak… <laughs> Máme tvrdý stůl. <laughs> Ale uh, tam, ona to je krátkodobá ochrana, ona už trvá docela dlouho, protože tahle je od 10. dubna, pokud hmm, se To je středně. A ne. Ricinová aféra, můžeme říct, po minula, vyměnili jsme si vyhazovi uh, diplomatů. Myslím, že dneska Rusko vy, uh, vyhostilo hmm. uh, dva český dva. diplomaty. Jednoho z českých center, jednoho no, z ambasády. No. Takže jednoho diplomata, jednoho pracovní. Českých centra. Ok oko za oko, zub za zub, ale uh, a furt vlastně to trvá, takže já chápu, že o to nemůžete mluvit, ale jako pořád nějaký nebezpečí existuje. Asi jo, ale to, to by byla otázka spíš na policii, která právě ty rizika vyhodnocuje hmm. a potom stanoví ten režim té ochrany. Tak a já, já, říkám, já poslouchám. Jo, protože Jasně. Se snažím... Máš možnost neposlouchat? Máš možnost říct, jako já na to kašlu? Podepsat reverz? Podepsat nějaký revers? As, jo, – Tak to je, ano, vlastně… Jako, – jako by, no, Logicky bys měl mít, no. – Je to. A to je, to je ze zákona. Samozřejmě ze zákona má ta chráněná osoba možnost tu, tu, tu ochranu odmítnout. Jo. Ale já se snažím chovat zodpovědně. Jako upřímně ve chvíli, kdy, kdy už se to netýká jenom mě, ale jsou v tom namočený i další komunální politici, jsou namočený, týká se to i jich, tak si říkáte, aha, tak jako to asi teda sranda není. No a potom tady vylejzají články, kde jako se tam objevuje, co se tam objevuje, tady agent s kufříkem, že ostalo se to tak že, ty uvod. Tak dobrý, no, tak jako na tom asi něco teda bude, no. Hele, a e, z pohledu jako politika, který musí, když řídí městskou část, je v té politické straně, absolvovat řadu citlivých jednání, zákulisních jednání, vyměňovat si takové ty informace, hm. e, jaký dopad to má na tenhle, proces jo, Nebo na kontakty s, s lidmi, jako v tom úřadu, protože samozřejmě jsou věci, které jsou vidět navenek, a pak je tam no. miliarda času strávená jako zákulisně. A teď je... najednou, jako vlastně podle mě ani jako spousta lidí by se v tomhle režimu třeba s tobou nem, vlastně nech, neměla chtít jako potkat. Jo? Že si je to, je, to, je bohuji, to, kdo to, jako poslouchá. Je to, je, to, tak. Spousta lidí říká, jako cíleně třeba volají a říkají, máš ochranku? Já říkám, no mám, ano. Jako, jsem na úřadě, jestli něco potřebujete, no, tak to mi přijde jindy. A říká, <laughs> ale jako vy potřebujete něco skrývat, nebo tady stejně moje kancelář má jako skleněný zdi, tak tady nic neutajíte. Jo? A jestli jako vám jde o nějaký odposlechy, tak bych se divil, kdyby tady v té kanceláři žádný nebyly. Jo? Takže je to takový eh, zvláštní, možná je to taková zase trošku česká natura, že lidi mají potřebu spoustu věcí dohadovat někde bokem, místo toho, aby si prostě na férovku sedli v té kanceláři a vyložili ty karty na stůl. Že jo? Ale eh, zase, když se dostanu k sobě, já jsem byl třeba zvyklej vždycky, když jsem něco potřeboval, tak eh, vyběhnout z kanceláře, se běhnout dvě patra za vedoucím odboru nějakého, tam to rychle probrat a hmm. zase se vrátit, což teď samozřejmě je složitější, že jo? protože, jak říkám, musím být neustále v doprovodu policie. Takže i v tom se ten režim mění. že teď, když něco potřebuju, tak ty lidi musí chodit ke mně. Už, já ta, říkám, ta volnost pohybu prostě je, limitovaná. Ale znovu říkám, samozřejmě, když jako přijdu za pana a řeknu, mám jednání, někde potřebuju, tak vyhoví. Když, se, na to díváte zpětně na, celou tu akci kolem, Sochy Koněvovi, lidoval litoval jste někdy jako třeba na chviličku? Nelitoval. No. Nelitoval, protože to je to, co jsem naznačil možná na začátku. Pojďme jako možná motivacím pro to. No, to je vlastně jakoby, to s tím souvisí. Jak no, no. ten, jak to začalo celý. Protože to, jako já jsem vás dlouho teda neviděl, ale jsem to, to diváci nemůžu samozřejmě, diváci posluchači vědět, že, že jako přijde, že jste hodně zhubnul. Hmm. Tak jsem si říkal, jestli prostě jako stálo to za to. Stálo, protože si myslím, že to nastartovalo důležitou debatu. E já to zkusím vzít právě od začátku. Jo. Jak, jsem, jak jsem úplně na úvod řekl, že kdyby se nestala spousta věcí, tak tam ta socha možná ještě dneska stála, ale mohla stát. Tak já, já to tak cejtím. Ono to začalo v roce 2015, kdy eh, poprvé, eh, co jsem já ve funkci, tu sochu někdo posprehoval. To bylo vždycky buď na výročí eh, konce války, když se blížil 8. květen, hmm. nebo. Kolem před 21. prosin eh, pan Don Srpnem, na výroční invaze vždycky tu sochu někdo polo. Buď to bylo jednou do roka nebo dvakrát. A nám se to poprvé stalo v roce 2015, že to někdo červenou barvou a na zastupitelstvo potom přišli interpelovat eh, lidi eh, z klubu angažovaných nestraníků, takový, co jsou na šestce. Oni byli v ODA, pak byli chvilku hmm. i v topce. A dlouhodobě mají nějaký jako svůj program, že ta socha musí pryč. A ono, paradoxně se o tom na radnici na Šestce jednalo už v roce 1993, o tom, že by ta socha se dala někam, někam jinam. E, dokonce tam jsou zápisy z usnesení kulturní komise, která doporučovala právě, že e, přesun té sochy by mohl být složitý, takže by se to mělo řešit tak, že by se sundaly ty cedule, které tam byly, hmm. které říkali, že maršál Koněv zachránil Prahu před a dali by se tam nějaký jiný fakt. Faktický, jako... ani nevysvětlující, a na kterých budou historický fakta. Jo? Jo. To je taky teď všichni říkají, vy jste tam dali doplňkové cedule, to nebyly doplňkové cedule, my jsme je nahradili starou ceduli, na které byla historická nepravda, novejma třema cedulama, které byly jakoby všechny obsahově stejné, akorát jiné jazykové mutace, že? česky, anglicky, rusky, kde byly historické fakta. A k tomu se zase dostanu. V tom roce 2015 prostě přišli tyhle ty lidi na zastupitelstvo se dožadovat toho, aby když teda tako ta socha znova se stala terčem vandalů, který upozorňují na to ošklivý, co Maršal Koněv dělal, takže musí jít pryč. A já jsem jim tam řekl, te, ne. Ta socha prostě tady je, ta socha, uh, to je socha, která odkazuje na naše dějiny. Hmm. Maršal Koněv jako naprosto nespochopnitelně ved první ukrajinský front, který osvobodil velkou část střední a východní Evropy podílel se na dobytí Berlína a potom jako ty vojáci přišli do Prahy, oni tady byli, to, že, to, že tady padlo pár výstřelů z jejich strany, to už jako je něco jiného, jo? ale prostě tenhle ten front bojoval v Československu a osvobodil velkou část Československa. tak jako nemůžete jim upírat, že krváceli na Dukle, že se účastnili ostravskou opravské mm. operace a tak dále a tak dále. Osvětim. Osvobodili mm. osvětím, jo. Takže Koněv má naprosto nepopiratelné historické zásluhy na porážce nacismu v Evropě. Má. A já jsem říkal, to, že budí kontroverze, no tak, ale my jsme kulturní národ a ta socha prostě má svoje místo tady. A pojďme to řešit jinak, pojďme to řešit tím, že z toho sundáme ten blábol, co tam je, že zachránil Prahu před žnicím, což není pravda, to prostě není historická pravda. A jestli jako jsme sebevědomí, tak jako tady tu sochu necháme a naopak budeme všem říkat, hleděte, tohle je člověk, který na jednu stranu jako osvobodil velkou část Československa na konci války. Přišel s vítěznou armádou do hlavního města, do Prahy, kde lidi přivítali, no ale potom holce to zvrtlo a v Maďarsku to jako rozjel ve velkým, pak postavil zeď v Berlíně, no a pak si sem přivez z pravodajských důstojníků, aby si to tady obšlápli, než sem provedli invazi v 68. Hmm. K tomu jsme směřovali a v tom roce 2015 jsme se poprvé obrátili na ruskou ambasádu, protože já jsem řekl, hele, dobrý, sice je ta socha v majetku Prahy 6, ale je to citlivý téma, tak se pojďme jako domluvit, pokusit domluvit s Rusama, co oni na to. No Notabene, když už se s nima v minulosti jednalo. Když byl starosta Tomáš Kalupa, tak v roce, myslím, 2011 nebo 2008, to si nepamatuju přesně, se s Rusama jednalo o možnosti přesunutí sochy jinam v rámci náměstí hmm. Interbrigády, protože existoval projekt na to, že by se pod náměstím udělali garáže podzemní. No a ta socha samozřejmě byla zrovna na místě, kde měl být 200 a výjezd garáží. Takže v rámci té architektonické studie nějaký se ta socha umístila jinam v tom parku. A tehdejší ruský velvyslanec řekl, jako nám je to úplně jedno, jako, co my, to je vaše socha, tak si s ní dělejte, co chcete. Jediný, co teda ji budete přeměstňovat, hmm. tak bychom byli rádi, kdyby před ní byl nějaký prostor, ke kterému by se dali klást věnce. Hmm. No, oni tam prostě chtěli to kládbiště v uvozovkách. A nějak jako neprotestovali nic, prostě řekli, jo, vaše socha, dělejte si, co chcete. No v tom roce 2015, kdy za náma přišel pan Rada Vladiševský, to je jméno, který asi už nikdy nezapomenu, a s ním ještě jeden, který se jmenoval, nevím jak, myslím Kolmakov nebo tak nějak, tak začal taková jako divná show, kdy tyhle ty lidi nám tam začaly vykládat, že jako my nemůžeme si přece vůbec dovolit jakkoliv manipulovat se sochou jako válečního hrdiny. A my jim říkali, hele, ale jako to úplně nejde, jo, ta socha je naše. Takže když na to přijde, tak jako my klidně můžeme jako fakt dát někam jinam, kam se to nám zlíbí, jo, nebo dělat si s ní vlastně, hmm. to, to, je náš majetek. Já nechci jako používat nějaký voškový přirovnání, ale to je jako, kdyby, kdyby mi ruský diplomati zakazovali si přestěhovat nábytek v kanceláři. Jo? Kdyby mi řekli, ten stůl musí být tady a jestli horáte hráte sem, tak vás zavřem za to. Jo? No ne, tak to je jako spíš, kdyby ty šel na ruskou ambasádu a řekl, hele, ta ambasáda by měla mít růžovou fasádu. No, jo, protože něco bych to, se mi to víc a oni opravdu od toho roku 2015 začali používat ten ten narrativ jako my vám to nedovolíme. A my jsme s nimi jednali opakovaně několikrát, až to došlo na to, že jsme říkali, haljte, a co třeba to vyřešit tak? Protože ta socha budí kontroverze. Vidíte to, jako každý rok je politá minimálně jednou. Jo? Hmm. My s tím máme práci, jsou to náklady, načištění a tak dále. Tak co to zkusit tak, že by si to sochu, jako jste si vzali, my věnujeme vám, Ruský federaci, tady ji máte zadarmo nebo za peníze, nám je to jedno, prostě vemte si ji a dejte si ji třeba na ambasádu nebo někam do Ruska, kde ta socha nebude terčem těch jako, toho poškozování. A teď jsme vlastně jako, jako oslým ústkem zpátky k tomu Churchillu. Mm -hmm. To je špatně, prostě polivat sochy je špatně. Tak když už teda s ním mám problém, tak ať nastartuje nějaký, nějaký proces, nějakou diskuzi a v rámci toho procesu se ta socha přesune Jasně. někam, kde bude chráněná. Ale to je teď takový, také vtipný, že já jsem byl jednou v duelu s Ovčáčkem že jo, a tam jsme se vlastně na tom letom shodovali. Já jsem říkal, hmm. ale tady jako nikdo od začátku jako neměl nějaký program, musíme sundat sochu, vůbec ne. Říkám, že na to vyplynulo. Jo. A když my jsme jim řekli, že tu sochu jim dáme, nebo že si ji klidně můžou vzít, že s tím problém fakt nemáme. A že hmm. když by si ji dali na ambasádu, já jsem říkal, že ambasáda je v Praze 6, takže koněv by zůstal v Praze 6, i když lidi z Prahy 6 s tím mají problém. Prostě je tady velký počet lidí, který s tím problém, a teď nemyslím ty, který přišli na to zastupitelstvo, ty čtyři lidi, jo, ale uh, ono potom, teda jako když přeskočím hodně a dostanu se k tomu samotnímu sondování, tak tam lidi aplaudovali z otevřených oken. Jo, takže hmm. jo. Ale já jsem říkal, že ta socha by zůstala v Praze 6, ale zároveň by byla na území Ruské federace a byla by absolutně chráněná. Vždy, já si nedokážu představit, že tady někdo přeleze plod vaší ambasády a začne vám tady jako na pozemku ambasády, vlastně na, na ruském území, hmm. vyvádět to, co vyvádí na náměstí Interbrigády. A oni začne, ne, vy máte povinnost tu sochu chránit, vy prostě umožňujete ten vandalům a vy to podporujete. Já říkám, pánové, dost, jako tohle opravdu na to nejsem zvědavý. Tak mi řekněte, jako, jaký mám chránit. No postavte tady policajty, že já říkám, nemůžu prostě si dovolit to, že prostě jako zaměstnám deset policajtů, aby tady chodili kolem sochy a hlídali Tak potom chodili takový, jako tak tam udělejte poklop, já nevím, klovou zábranu nebo něco. Já říkám, ale to už jako, já jsem říkal, když tam dáme něco takového, tak jako jednak to bude blbě a jednak jako to už, to už, jako to je přece špatně. Pokračovalo to, pokračovalo to až v roce 2. 19, Tuším, že to bylo loni, zase tu sou... nebo Ne, v roce 2018 my jsme na ní dali ty, ty cedule. A řekli jsme, tím to považujem za ukončení. Prostě hmm. veškeré aféry kolem Maršála koněva končí, je tam pravda. A my teď budeme říkat přesně, to je ten člověk, který uh, spolu zachránil Československo, ale potom hold jako ta jeho kariéra nabrala trochu špatný Jasně. směr. A říkal jsem, budeme tam dělat výstavy společně s Vojenským historickým ústavem, s Pozbělem, budeme tam vodit školy na výuku k těm výstavám, aby právě ty děti vnímaly to, že dějiny nejsou jako jednobarevný, jednostraný a že i jako historické osobnosti, i když jsou vnímané kladně, tak mají nějaké svoje negativa. I ten Churchill měl nějaké svoje negativa, který se netýkají nás, týkají se Indie, týkají se Jižní Afriky. Ale netýkají se Československa. Teď jsem to málem spolknul, ten mikrofon. <laughs> prostě Československu pomohl Churchill. Jasně. Na rozdíl od Koneva, který nám pomohl, ale potom hold se tady zapsal i negativně. No a ne, v roce 2019, když jsme si říkali, jako je to dobrý, je to za náma, budeme mít klid a pokoj od Koněva, tak šup 20. srpna zase Socha celá ruda a teď na tom ještě ke všemu data. Že jo? Který se vztahují k těm nepěkným událostem, ať to bylo potlačení povstání v Budapešti, ať to byla zeď, ať to byl právě ten spravodajský průzkum. A já jsem říkal, hele, tohle už není možný, to není normální, prostě co furt jako ty lidi blbnou. A e, rusové zase začaly řvát jako, hele, celý špatně, vy jste to vyprovokovali těma cedulama, a já jsem na to zareagoval tak, že jsem řekl do novin, tenkrát to byly, myslím, lidovky, že jestli s tím nepřestanou už, rusáci, vlastně s tím, tím narativem, kdy jako se nám tady snaží vysvětovat, co my můžeme dělat se svým majetkem, tak by se mohli jako hodně divit, protože by ta schocha klidně mohla skončit i ve sběru. Hmm. To je pravda, že tohle mi ujelo, ale vlastně... Jako... A bereš to zpětně jako chybu? Že to takhle jako... Já to neberu jako chybu, já to beru vlastně jako absolutní pravdu. Jo? Hmm. Možná netaktický vyjádření. Jo? Hmm. Ale ve chvíli, kdy opravdu už je člověk v nějakém bych řekl, jako trochu vypětí nervovým, takhle, a není to nic, za co bych se styděl. No jasně. Jo, bohužel, tak jako nebohužel. Ano, řekl jsem to, možná to vyvolá nějakou reakci, ale já tvrdím, že to, co se od, začalo odehrávat v tom roce 2019, byla už předem připravená akce, že Rusové chtěli nějakým způsobem reagovat na ty cedule, které jsme tam dali o rok dřív. 21. srpna byla socha očištěná. Pravda, my jsme ji nechali politou trošku díl než normálně, protože ta firma, která pro nás zajišťuje čištění, tak zrovna dělala něco jiného, takže místo toho, aby to bylo do hodiny čistý, tak to bylo do, já nevím, 8 hodin čistý. Že? A pak jsme ji taky zakrali tou plachtou, protože jsme říkali, ty lidi, co to tady budou čistit, tak jako, jo, my, my, chráníme to okolí před tím, kdyby náhodou něco, teď od toho bude odstřikovat ta barva, voda, všechno. Navíc ta socha prošla jako docela nákladnou restaurací. Zase rok předtím 450 tisíc nebo kolik jsme dali jenom na opravu toho, mm -hmm. toho bronzu. Jo. Potom se opravovali ten piedestal, instalovali se zesky a to je to všechno. No a 21. srpna, když ta socha se očistila, tak najednou se začaly eh, na sítích a v éteru objevovat informace o tom, že eh, má existovat nějaký propojení naší rodiny na Gestapo. To začalo oni v létě v srpnu. Jako první s tím vylez na uh, Facebook, Facebookovém profilu uh, nějakých těch přátel Ruska v České republice. se mm. Bývalý senátor vyvadil. Uh, pak, to, pak se to objevilo na Aeronetu, na Sputniku, na všech těchto těch dezinformačních webech. No a pak to najednou začne používat rusové, ten, mm. ten narrativ, že jo? pan ex Medinský, že jo, použil to slovo Gauliter. A začala chodit jako začal chodit strašný kvantum výhrůžek typu uh, víme, kde bydlíš, my se na to počkáme, o hmm. si pro tebe. A to jsem si ještě říkal, jako, jako, dobrý, nějaký debilové, tady prostě zkoušejí na, na strach. <laughs> Ale pak potom, jako, když už se to začalo opravdu velmi konkretizovat, začnou vám chodit jako každý den 50 mailů, ve kterých se píše o tom, jako, co by udělali s vaší partnerkou, co děti, teď vám chodí v obrázky jako střelných zbraní. Hmm. A podobně, jak si říkáte, ale tady už jako je něco prostě v nepořádku. – Přišel i někdo? Přišel jako reálně fyzicky někdo vyhrožovat? Hmm, Nebo jsou to takový ty by... hrdinové smluvovká většinou, většinou jsou to ty opravdu jako internetové hrdinové, které získávají nějaký jako pocit sebe důvěry a, a, a odvahy ve chvíli, kdy jsou schovaný za tou klávesnicí a tím monitorem a, a, a ta jako onlineová anonimita jim dodává tu sílu. Jo. Ale že by někdo přišel na radnici a chtěl si se mnou z očí do očí něco říct, to se fakt nestalo. Jo, potom přišel na zastupitelstvo, loni. nějaký jako lidi typu pan Černohorský, který tam vykřikovali, že mě zabijou a podobně. že jo. Tak dobrý. Ale na to konto já jsem potom právě reagoval tak, že jsem požádal policii o prověření těch rizik a oni řekli, hele, jako jo, ty rizika jsou, tak se domluvíme, že bude ochranka. Uh -huh. A uh, vyústilo to v to, že já jsem tady ty provokace opravdu začal vnímat už velmi negativně a řekl jsem: Hele, tady se asi musí něco stát, protože jinak se to bude dít pořád dokola. A vlastně taková jako poslední kapka byla demonstrace před tou sochou, kdy se tam sešla taková jako zajímavá. S měsice extrémistů z měsíce extremistů zleva doprava. Tam byly náckové, tam byly komouši, tam bylo všechno dohromady a všichni si dohromady říkali vlastenci. A teď tam k něm promlouval ovčáček, o kamurálin, co všechno eh, aktivní komunisti, že jo? poslanci, komunistický, paní Semelová tam na hrdině mávala transparentama. Ale stala se taková nepěkná věc, že se tam do nich pustili i lidi, jako jo, Krim, vláli nadlhavama ty vlajky na to a říkali hmm. o sobě, že jsou z toho jako z té demokratické části a ty lidi se tam začali opravdu jako dávat do držky má. Hmm. A my jsme si v radě řekli, ale tohle za to nestojí, aby prostě ta socha budila takový levášně, kdy se jako z ní začne stávat modla všech extremistů, který tady v té zemi jsou, nehledě na to, jestli zrovna mají na sobě rudý nebo hnědý trenky. A ve chvíli, kdy ta socha jako budí takovou kontroverzi, že jsou lidi ochotní si kvůli ní jako dávat kudly do žeber, tak tady nemá co dělat. Hmm. A, a dohodli jsme se, že dáme na zastupitelstvo návrh, aby se ta socha sundala. To se stalo. A domluvili jsme se, e, protože jsme říkali zase, ale jako e, zničitý, zdemolovat. Rusové teď používají narativ, že socha byla zdemolovaná. Ta socha leží v depozitu, je o ní postaráno. Jak se všichni odvolávají na ty mezinárodní smlouvy, že tím porušujeme? No, naopak, my tím, že tu sochu teď chráníme, hmm. že ta mezinárodní smlouva, která je uzavřená mezi Českou republikou a Ruskou federací, říká, že mimo jiné ty smluvní strany mají povinnost se o ty pomníky a památníky starat tak, aby nedocházelo k jejich poškozování. Na no ve chvíli, kdy máte sochu, kterou jako prakticky v obden někdo nějakým způsobem má potřebu poškodit, tak tím, že jsme ji dali teď do toho depozitu a potom bude v muzeu, kde bude schovaná, ochráněná, tak já, já, já upřímně si neumím. A to už je teda rozhodnuto, ten nej další osud? Její osud je rozhodnutý. My máme teď podepsanou smlouvu s Muzeem paměti 20. Mm -hmm. století, že od prvního první oni si ji berou tu sochu a budou ji mít na 10 let v zápůjčce. Jo. Otázka, kde to muzeum bude teda. No, oni teď přišli s tím, že by mohli udělat nějaký prostory výstavní na Strahově v tribunách Strahovského stadionu. A já jsem říkal, tak, tak nám ji přemístíte z náměstí interbrigády na Strahov, tak jako dobrý. Ale takhle byla by v muzeu. Já si neumím představit, jako asi by se to stát mohlo, že prostě někdo programově přijde do muzea s kýblem barvy a začne jim tam polévat sochu hmm. před zrakama jako návštěvníků a ostrahy a všeho, jo. Já, já se tady, to je jako docela zajímavý moment, protože uh, byl tady celkem nedávno historik Eduard Stehlík a hmm. my jsme, jsme, se věnovali v tom rozvodu trošku něčemu jinému, ale, ale uh, pak, když jsme se bavili, tak mi vyprávěl zajímavou historiku. Já byl v roce, myslím, že 2015, nejsem si úplně jistý, v Rusku, hmm. kde se jednalo o uh, údržbě, uh, údržbě památníků českých legionářů, československých no jo, legionářů. Velký téma. Velký téma. A že tehdy na tom jednání, ta ruská strana, kde, kde bylo jako spousta problémů, oni, ho, oni je pak nechtěli nechat odletět a tak dále. A tak dále tak na tom jednání padlo, uh, padla řešna koněva z ničeho nic a věta, vy ho stejně na konec sundáte. Jo. Což jako, si lze vykládat uh, jako různě, ale když si teďka zahraju na konspirátora maličko, hmm. tak neměl jste někdy pocit, že to vlastně byla provokace? Měl, měl, od toho roku 2019. Opravdu od toho, od toho loňského... Že ty kýble srpná. barvy tam jako... Až od toho loňského srpna, kdy, kdy opravdu ta ruská reakce byla najednou z čisté jasna hrozně nepřiměřená. A hlavně ve chvíli, kdy se vám jako začnou vyjadřovat český komunisti a český extremisti úplně stejně, jako čelní ruský představitelé a vlastně jako by ta ruská reprezentace, tak si říkáte, no tak to je úplně už jasný. Jo. Tak oni kooperují, to víme, že jo. Ve chvíli, kdy tady historicky Marta Semelová měla k dispozici dopisy, kterými jsme posílali na ruskou ambasádu, tak jako ano, my jsme věděli, že prostě to propojení tady je, ale že to bude až takhle koordinovaný, jo, kde opravdu oni... A tak on e... se tím nikdy ani jako ty, jako ty komunisty se tím nějak moc netají. Netají, ale mě teda jako upřímně mě nenapadlo, ale je to že, zrna. Že, že, No a opravdu jako říkám, mě upřímně nenapadlo, že ta socha může vyvolat až takovouhle bouři, kdy oni opravdu to budou brát pomalu jako divné spouštěž třetí světové války. Jo. Ta kominterna se tady zase jako nakopla neskutečným způsobem. A říkám opravdu... Myslím si, Protože to jede do dneška, že jo, to, to nějaké propojení na Gestapo. Naposledy to použil ten nešťastný Vojtěch Filip na CNN, kdy tam řekl, jako, o že tobě, jsou... no, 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 já jsem měl duel uh, s Filipem na, na, na CNN u Pavlíny v nějakém tom pořadu, že jo, v té 360. Jo. A došlo na to, že on tam řekl, no, teď to je jasný, rodinná historie pana starosty je všem známá, jo, A je nacistická, že jo, nebo něco v tom smyslu. A já říkám, co, jako, to, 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 to. <laughs> A on tam několikrát zopakoval, že jsou důkazy na to, že to, co se tady říká, je pravda, že jsou v Třeboňských archivech, v, gesta, v archivech Gestapa v Třeboni jsou důkazy, které jsou všeobecně známé. Já se říká, ale to je fakt jako už dost. No, takže pan Filip teď drží v ruce předžalobní výzvu mm -hmm. a když na ní nebude reagovat pozitivně, jako budou žalovat. Že? Protože to je zase ono, jako tyhle ty lidi by si měli začít už uvědomovat, že nemůžou jen tak jako do éteru bájit takovýhle, teď se omlouvám za to slovo, takovýhle sračky, jo? protože. To jsme teda v podobné situaci, já teda s panem senátorem Fisherem. A... No, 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 no. Tak to uh, je já jsem to zase nepříjemnost, no, Já chodím uh, na výslechy neustále kvůli paní Čozemlý soudružce a řeknu profesorce válkové. Hmm. Taky máme. Ne, taky. ne, ale ono to je to opravdu tady, tady, to je, to je. Já si myslím, že to je jako téma, kterýmu by se mělo věnovat hodně pozornosti. Jednak dezinformace a jednou, eh, ne ale jednak jako. Mně přijde, že tady se lidi pletou trochu svobodu slova s možností jako bezbřezel lhát hmm. a manipulovat a s vědomím toho, že jako tady v té republice za to neexistuje prakticky postih. Jo. Ochrana osobnosti je eh, odvětví práva, který je tady tak jako opomíjený. protože všichni říkají, ale teď máme demokracii a Jedním, jako jednou ze zásad demokracie je svoboda slova, tak já si přece můžu říkat, co chci, ale už si lidi vůbec neuvědomují ten základ, že svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda druhého. A je, jako bych řekl, hodně zarážející, že třeba taková paní Klára Samková, což je advokátka, by ty, ty věci měla říct, no ale tahle ta osoba normálně si na svůj facebookový profil napíše, že jí někdo, komu ona věří, že to jako nemá ověřený, ale že to má od kamaráda, který mu věří, tudíž to považuje za důvěrnou informaci, že ten kolář měl prostě dědečka gestapáka. Hmm. Ne, já s tímhle naprosto souhlasím, já jsem to samozřejmě řešil. A taky a promiň, že no, skáču do no. řeči potom, jako tahle ta paní, když já na ní podám podnět k advokátní komoře, aby se tím zabývala advokátní komora, tak ona ještě se vsteká, jako co jsem si to dovolil, jí napráskat. Já jsem no. ten práskat, teď, jo. To je prostě, mně to přijde špatně. To, no. já to mám dvě poznámky. Jednak já to teďka taky vlastně řeším, protože včera jsme se vlastně dozvěděli úplně náhodou, že policie jako vyhodnotila to trestní oznámení senátora Fischera kvůli té naší jako čínské mm. kauze jako a vlastně se jim ani vůbec jako ne nezabývala. A zazněly tam šílený výroky, ale ta diskuze s těma právníky je, je vlastně strašně složitá, protože oni říkají, no to fakt záleží na to, který soudce to bude jako řešit a e, každý má možnost se nějak jako bránit veřejně. E, souhlasím s tebou, že ta, že tahle situace jako je, nebo tahle oblast práva v Čechách je hodně jako na, na vodě. Jo, do moci se něčeho je složitý, ale eh, zajímá mě jedna eh, rovina, eh, když, jest, jestli, my jsme tady měli vlastně minulý díl podcastu, to byl ruský speciál hmm. a s Karlem Svobodou a hodně jsme se shodli, že to Rusko je starý nemocný muž, který jako dokáže vyvolat někde takovou zápletku, někde dokáže intervenovat, ale už to vlastně nemůžeme moc nazývat velmocí. Není i tenhle případ, vlastně celý, když se teďka odhlídneme od toho lokálu a podíváme se na to z toho vrtulníku, jako důkazem, že jako na naprostý marginálie je nějaký jedný sochy se tady odvinul příběh o jako všemocným Rusku a teď do toho při vší úctě zasahují lidi, jako pro mě vyvadil je prostě maší byl, to je blázen ten člověk. Jo? jakože jo, jako považovat ho za nějakou hrozbu nebo jo? <laughs> prostě jo, jakože, že, jasně zapojí se tady do toho komando těchhle těch jako, jako Bláznu. nevím, jak je nazvat polobláznů a něco tam jako sehrajou, ale jako nenaskočili jsme vlastně na, nebo jako nevytvořil se tady do, dojem něčeho mocnějšího než než reálně je. Já si myslím, že to má několik rovin. No. Jako jedna, jedna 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 rovina je uh, Rusko jako takový a nějaký jeho postoj a postup, protože jako ano. Rusko už není to Rusko, který bylo před rokem 17. Ani to není to Rusko, který to bylo v dobách Sovětského svazu, kdy to byla světová velmoc. Co si budeme povědět? I když mělo spoustu vnitřních problémů, tak to prostě byla světová velmoc, který se půlka světa bála. Ale anebo ho vnímala prostě jako silného hráče. Dneska Rusko ten dojem se snaží vehementně vytvářet, ale vzhledem k těm jako k tomu, k strašný, jako k tomu množství těch svých vnitřních problémů se o něm rozhodně už nedá hovořit jako o velmoci, ať se na mě nikdo nezlobí. Ale umí velmi dobře vytvářet ten velmocenský dojem. Jestli je to, já bych řekl, že Rusko je dezinformační velmoc. Jo, tam ty, ty, to víme všichni. Trolí farmy v Petrburgu a všude jinde jedou na plný obrátky. A, uh, ruská propaganda je z těch dob minulých velmi dobře propracovaná. Jejich tajní služby vždycky patřily k nejlepším. A uh, pro ně je prostě důležitý vytvářet si pro to domácí publikum ten dojem toho silného hráče, který ovlivňuje to světový dení. dění. E, I když už dávno nejsou v g že jo, a podobně. E, na druhou stranu je potřeba si říct, že jako Evropa z, z velké části je závislá na ruské energetice a podobně. Takže nějakou roli Rusko určitě hraje. Zase jako já, já se dostávám často do situace, kde říkám, mně je vlastně nepříjemný říkat Rusko a Rusové, když by se správně bych měl říkat Putinův režim. Jo? Mm. Protože to, co se děje teď v Rusku, za to běžný Rus úplně nemůže. Že jo? To, je, to je opravdu nějaká hra toho současného režimu, který prostě je ukotvený v těch dobách minulých, tak víme proč. A, a navíc tím lidem tenhle, ten narrativ vyhovuje, protože tím právě dodávají si ten, jednak sobě podle mě, pocit nějaký jako sebejistoty, a jednak proto domácí publikum hrajou tu hru, vytvářejí ten dojem, jako my jsme silní a podívejte se tadyhle nějaký jako nějaký pětistáteček, který vlastně je náš, jako to, hmm. že jsou teď v nějaké Evropské unii, to vás nemusí zajímat, ale jsou to slovani, že oni hrajou na tu, na tu, slovanskou, na tu panslavismus, že to tady bylo, je a bude podle mě ještě hodně dlouho. A to domácí publikum oni zkrátka dobře potřebují udržovat v tom, že, že Rusko je mocný a že tady v tomhle regionu, ve kterém my se nacházíme, má co říct. Je to, je to náš region, že? Hmm. naša země. a, a Rusko strašně těžce nese rozpad Sovětského svazu, protože přišli o ten velmocenský statut. Pak je tady rovina naše domácí, kdy tady máme spoustu politiků a bohužel i jako čelných představitelů, a teď mířem na pana prezidenta Zemana, který. A to je vlastně, myslím, strašná škoda, protože Miloš Zeman je podle mě neskutečně inteligentní člověk. I když s ním nesouhlasím prakticky v něčem, tak jako musí se nechat, že ten člověk je opravdu inteligentní. – To bude skvělý titulek. – Ne, no, tam byl lepší, zase měl lepší. – lepší. Lepší. Co měl máš v hlavě? <laughs> – <laughs> zazně... Ne, ale, ale jako to je objektivní pravda, prostě Miloš jo, Zeman jo, je inteligentní prostě člověk. To, že má svoje mouchy, kdo je nemá, jo. ale bohužel prostě jeho názory, jeho styl politiky, jeho styl vyjadřování mi absolutně nekonvenuje a ve chvíli, kdy on sám naskočí na tenhle ten, ten narrativ ruský a vytváří tady dojem toho, proč on měl potřebu neustále jako zopakovat, nebo neustále zdůrazňovat, že hřib, novotný a kolář jsou úplný nímandit. Jo, dobrý, může si to myslet, ale tím, že to pořád opakuje, tak vytváří tenhle ten narrativ, který přebírá z toho Ruska, kdy Lavrov říká bezvýznamní komunální politici, nějací Městští, jo. A teď tomu dávají takový ten schválně jako pejorativní nádech. A tohle vlastně převzal Miloš Zeman, tohle převzal Okamura, tohle převzali ty ostatní. A bylo to přeživovaný těm tím podhoubím extremistickým, který pak jde do těch, jako na to náměstí, se stoupnout k té Soše a mává tam těma praporama s tím srpem a kladivem a hákovým křížem. A jim to vlastně úplně jedno, hmm. jaký symbol tam zrovna je, hlavně, že tam nějaký je. Jo. Podle mě, no ten. Ale, ne, takže jako, ano, Pan Vyvadil si myslím taky, že to je člověk ducham dlého. Ale... A žalob. No bude jich hodně, Ježíš Maria. Tak, tohle tak... je názor snad, ne, To ne, neříkám, no, názor není pravda. Nemá, nemáme na to. Nemáme na to no, tak můj názor na ty, ty lidi je, že jsou to většinou lidi ducham dlého, ale zároveň to můžou být i lidi nebezpeční, třeba právě takový ten už zmiňovaný pan Černohorský, že, jo, který se ne, prostě nestydí eh, do televize na kameru říct, že hřibkoáře novotný nemají právo na život, ale on teda nebude ten, který jako je o ten život připraví. Hmm. Na to už je tady někdo jiný, že jo. Tak eh, oni tady prostě, a teď ještě jako si myslím, že je důležité říct, že tyhle ty lidi mají, oni jsou výborně organizovaní. Že? Komunisti vždycky byli výborně organizovaní. Když si vezmeme domácí odboj za druhé světové války, tak v něm nejaktivněji působili komunisti a vytvářeli ten dojem toho, že to je vlastně celý jejich. Jo? Že bez nich by se tady ten odboj neodehrával a po válce měli tu cestičku tady tak jako krásně připravenou, a co potom? No tak ty demonstrany, nebo ty ta opozice taky nevěděla, jak se proti ním vlastně postavit. Že? Proto to dopadlo, jak to dopadlo. Mimo jiné, samozřejmě, těch vlivů tam bylo víc. Ale když si vezmeme, kolik tady je takových jako pohrobků těch různých komunistických organizací, ať jsou to Přátelé pohraniční stráže, nebo různý tyhle ty jako militaristické kluby a podobně, tak ty jsou všechny navázané na tuhle, jak já říkám, jako a to jsou strašně fenomény. To se ti zdá, člověče. Objektivně jako nemají. Já nevím, o, o co se tohle jako opírá. Já to nechci jako schazovat nebo, nebo relativizovat, ale přijde mi, že. Já možná, možná jako máš pravdu, já možná žiju v nějaký, v nějaký střed, nebo, že tím budíme ten strašný dojem, že to. A přitom. Uh, uh, podle mě proto nic moc jako nesvědčí. No že, že ne, jsou... možná, možná... Jakože dokážou určitě vyvolat jako takový ten randál, bordel, bordel, udělat bordel. ten no. bordel, přijít někam na ksoše a mávat vlajkama, dokážou citovat někde dopis na zastupitelstvu a poslat tam z kvadru nějakých osob, uh, ale jako tím to vlastně jako hasne. No Já. a potom používají metody různé, jako jsou řetězové maily a podobné věci, že jo? a oni jak jsou, teda řeknu, hloupí tedy ty lidi, tak je začali posílat i mě, ty řetězový takže já zásobuju tamhle Ale pány. Nikdy nepřišel. já mě taky ne, já, nikdy, jsem to, já, já už jsem se jako snažil se do nějaký konverzace dostat a ještě no, se mi to no, takže já potom vždycky to předávám pánům, který od policie, jo. který vyhodnocují, jestli, jestli, jako to už naplňuje nějaký znaky přečinu nebo, nebo zločinu. A, ale zase říkám, jako možná, možná jsem už jenom příliš jako, zaujatý tím. Jo. Jestli to ale... není to, že ty se odsetnul v tom ohnisku a teď jako to na tebe ze, jako, padá ze všech stran a budí to dojem té masy. Jo. A jestli to není jako… Ne, masy ne, masy ne. Já říkám, jako ma masa to není, ale, ale takhle, intenzita tam je. Ono to má, ještě to je jako zajímavé pozorovat, když vezmu ten lonský podzim a letošek, letošní jaro, hmm tak to mělo vlastně skoro stejný průběh. A ve chvíli, kdy to téma se vystřelo v médiích, tak najednou začala strašlivá smršť zhruba dvou týdenních všemožných výhrůžek, která potom jako ta křivka se sploštila. Dohnali ji naopak jako e, dopisy, jako podpora pak to běželo chvíli souběžně a pak najednou jako je zajímavý pozorovat, že v určitou chvíli ta podpora naopak zase nabere jako vzrůstající tendenci a ty výhrušky začnou jako ustávat a pak to, pak to jako najednou z čistá jasna přestane v obojí a už jako sem tam přijde něco. Hmm. Jo? A já si myslím teda, že zrovna v případě toho Koněva se hrály velkou roli i média, protože samozřejmě měli najednou téma, který bylo jiný Přesná? než korona, než všechno ostatní, tak si říkají, je, hele, a začali přebírat vlastně tyhle ty narrativy. Jo? A teď tady najednou ve všech českých médiích měl absolutní prostor Sergej Lavrov, který říkal jako ty věci, který říkal, a teď jako si říkáte do prčic. A do toho naskakoval ten Zeman, že? který vlastně si přečtete. Lavrov se vyjadřuje o bezvýznamných nějakých jako šašcích a pár řádků na to se vyjadřuje Zeman o bezvýznamných komunálních politicích. Já si nechci nějak přeceňovat, proboha, jako jsem starosta jedný z městských částí, když je to velká městská část, významná všechno, ale že bych jako měl nějaký celosvětový význam, no tak to chraň Bůh, jo. Mám, zá, mám záludnou otázku. Ty ještě bydlíš v máš na Praze 6. Jo, jo, jo. Takže my jsme všichni jo. z Prahy 6 tady. Uh, vy jste řík, mluvil o Zemanovi, Lavrov a tak dále, komunisti, Babiš, žádná reakce, nebo já jsem si nevšiml, že by, že by tu věc nějak komentoval. Bavil jste se někdy s ním, s nima, s Anem? Jaký je vlastně jejich postoj? Já si myslím, že pro ně to vlastně není zajímavý. Respektive pro ně to není téma a nechtějí s tím nic moc. Tak jako s panem premiérem jsem se o tom nebavil, o tom problému zatím ještě. Když, když se hlasovalo na zastupitelstvu o, o odstranění té sochy, tak ano, to podpořilo tohle, to, to, to ten nápad. Jo. No, hlasovali, hlasovali s náma, hlasovali pro. Ale myslím si, že oni se k tomu stavějí tak, že vlastně to vůbec nemuselo být, že je zbytečný a že to je téma, který jako pro ně vůbec... Já si myslím, že většina voličů ano, vůbec jako, buď s tím nesouhlasí, nebo to nechápou, jako, proč se to děje. Hmm. Jo, a to je přesně ono. Spousta lidí si říká, hele, jako, to je vlastně zbytečná kauza, zbytečná aféra. Já když to hodnotím zpětně, tak si říkám, jako, nebo takhle ne si říkám, ale říkám, já nelituju ničeho, co se stalo. Hmm. Protože to otevřelo debatu o tom, Jednak, O tom, co se tady dělo na konci války, jednak o tom, co se tady dělo po válce, proč se nesmělo o nějakých věcech mluvit, a hlavně o tom, jak my pořád vnímáme svoje dějiny. Já si myslím, že my jsme se pořád ještě nenaučili nějakému jako historickému sebevědomí. Jo, že furt máme potřebu eh, se nějak jako přikrčovat někde a říkat, jako, ale radši jako nebudeme nic moc nikde říkat, dělat, aby náhodou z toho nebyl nějaký průšvih. Jo. No, tak teď nechceme naštvat rusáky, hmm? pak nechceme naštvat někoho no, ne, jiného, ale... co to jako... Jako no. shodujeme se, že, nebo ty jsi to řekl na tom začátku, že kdyby se ten cirkus jako neodehrál, a teď je úplně vlastně jedno jako ten jeho průběh, tak vlastně by tam ta socha byla s, s tabulí, s vysvětlující To bylo textem, to, co jsem navrhoval od začátku. A prostě by tam byla, což já jsem přes jako přesvědčený, že asi bylo správný správný řešení. Um, a protože takhle vlastně, aniž by to časově souviselo, tak to tak trochu jako zapadá do toho dneska, do toho do té snahy vlastně si z, Ondřej s Kolev pohledem, no, pohledem strávání, z roku 2020 teď posoudit touto optikou kompletně celou historii a říct, že Koněv všichni víme, že měl i ty bílé i ty černé stránky a teď říct a, je, a jsou jenom, no, nevím, jestli můžu říkat bílý to a nemůžeš, černý, to je to špatná terminologie. Pozitiva i a negativa a vlastně teď projet jako celou tu historii. A to to nepochybně skončí tak, že za, za pár týdnů, měsíců, let někdo přijde, že například Václav Havel nemá mít na Praze 6 lavičku Václava Havla, protože si někdo přečetl knihu Jitky Vodňanské a nepochybně to byl sexista a choval se ošklivě k ženám a některé jeho názory nepatří do 21. století, takže to musíme jako odstranit. Jo. Že a to by museli, museli odstranit vidět. většinu mužů z tohoto světa, ano. protože většina mužů se chová hezky k ženám. Teda. A já se přiznám, že mám ženy rád a nerad bych byl někdy popotahovaný za to, že prostě mám rád ženy. No. To... to bych taky neříkal. <laughs> uh, ještě, ještě jeden dotaz, když jsem už byl u toho Ana. Tam Piráti zaujali takový zvláštní postoj bě během celé té kauzy. No. Že se tak snažili hrát na obě strany, maličko. Mm. A chtěli udělat referendum. Já jsem se na to referendum totiž strašně těšil, že by to bylo zajímavý, protože na šestce se jako nic neděje, tam je v podstatě komfortní život, bohatý, je to pěkná část, všechno funguje. Tak to děkuju. <laughs> ty trávníky, teda ty trávníky. To no, to si můžeme pak říct, to, jsou, to nejsou naše ty, co nejsou posekané nicméně říkal jsem si, jak by asi takový referendum dopadlo v téhle tý jako opravdu výstavní hmm. rezidenční čtvrti, kde žijou bohatý lidi. Hmm. Proč? Vlastně uvažoval jsi někdy o tom, že by se to referendum... Já jsem ho dokonce navrhoval ještě předtím, než s tím přišli Piráti. Oni Piráti to převzali od nás, si myslím, protože když se projednávalo vůbec to zastupitelstvo, kde se rozhodovalo o tom, o tom jestli ta socha se sundá nebo ne, tak já jsem už předtím říkal, hele, nejlepší by bylo udělat referendum. A e, potom, myslím, že to zaznělo i na tom zastupitelstvu, kde se toho Piráti dožadovali nebo to nějakým způsobem zmiňovali, tak já jsem říkal, hele, my jsme to všechno analyzovali, kontrolovali, projížděli a e, jednak to referendum by bylo šíleně nákladný. Jednak by jsme asi nedokázali zajistit to, aby vůbec bylo platný, protože tam jsou nějaké zákonní limity, co se týče účasti a tak dále. Potom vůbec nebylo jasné, jestli by se mělo týkat celé Prahy 6 nebo jenom části té, kde ten koně stojí, to znamená nějaké části Bubenče, což jsme pak zjistili, že ani nejde. To je vlastně kdy. ještě na hranici Davids a Bubenče. No, on, je v, on je v Bubenči ještě pořád. No ale je, potom ale je, jako je to vlastně, nadělící část. Na, dělící čář, on je na střed, takovém vlastně. blbém místě, že lidi kolem něj jako jezdili celou dobu, a co vím z vlastní zkušenosti, tak nikdo nevěděl, že jedou kolem něj. Jo, no, vůstatě... dokonce ani nikdo nevěděl, kdo to je. My jsme tam jednou normálně stáli asi dvě hodiny a ptali jsme se kolem jdoucích, jako víte, kdo to je tady? A tam nějaký lidi říkají, no to je Churchill. <laughs> já říkám, ne, to není Churchill, to je koněv. Tak dobrý, ale to je, no, jsou názory, že jo, říkají lidi, pro, pro baha, proč tu sochu museli sundat, když nikomu nevadila. Lidi už na ní byli zvyklí, ale znova říkám, ve chvíli, kdy ten jeřáb tu sochu takhle zvednul, tak se tam jako tím náměstím roznes fakt potlesk. Jo? Ty lidi, a do dneška mi chodí maily od lidí z nějakých, jako já teď nechci nikoho se dotknout, jo, ale to jsou prostě vesničky podle všeho někde tamhle, kdo ví kde, na Moravě, v Čechách, v Sudetech a lidi píšou a říkají, ježiš, jako děkujem, jo, děkujem, že jste udělali nějaký takovýhle gesto. A se zase dostávám k tomu, že říkám, jako já toho nelituju. To, co se stalo v následu, jako v návaznosti na to je šílený. Jo, zhubnul jsem 20 kilo, myslím si o tom svým jako všechno možný, jenom ne je to dobrý, ale nastartovalo tu debatu, která podle mě byla potřebná. A spousta lidem, a teď zase jako se nechci nějak vytahovat nebo chlubit nebo něco, ale myslím si, že spoustě lidem, kteří už propadali takový jako deziluzi z toho, že komunisti jsou tady zase na vzestupu, to třeba ukázalo, že to tak nemusí být. Jo. A já tohle to osobně považuji za velmi důležitý, Uh, protože když vidíme, co se tady děje, že, že prostě tyhle ty síly, a já říkám znova extremistický, dostávají pořád větší a větší prostor, tak si myslím, hold, já jsem z té části toho politického spektra, kde mám neustále potřebu se vůči tomuhle tomu vymezovat. No. Souhlas, nebo chápu ten tvůj postoj i zpětně, nicméně ještě jeden dotaz, ty, jak jsi zmiňoval i toho Zemana a hmm. to, že tady je jednotná fronta, kde já si myslím, že u toho Zemana je to prostě nějaký hluboký názorový přesvědčení, že on jako říká, že to není jako, že mu někdo přinese notičky, ale Bůh ví. Nicméně ty se vlastně taky zařadil do fronty hmm. a ta skupina, na kterou se to personifikovalo, celý ten spor a ta vaše strana, kde na, kde to byl primátor Hřib, Piráti, ty a Pavel Novotný, tak je taky celkem svérázná a barvitá skupinka. Hmm. Jak se skoukal třeba na aktivity toho Pavla, kterýho asi všichni celkem dobře známe, a který, to, který se rozhodl jít tomu jako dost napr naproti, a jel to stylem. Multikára. Jako multikára, <laughs> hardcore, vystoupení v ruské televizi, košťata, ne nevím, co. Jako jo, tak Jak má... Ty se ze svého pohledu a ze své pozice k tomu celému koukal na tohle. No, Pavel Novotný má svůj styl. Já ho nechci ani chválit, ani kritizovat, protože hold je to jeho styl, já, já bych asi něco takového nikdy nedělal. Jo? Jezdit s vlajkou Prahy 6 na multikáře a říkat, že je to bojový vozidlo, Prahy 6. Ale jako dobrý, je to jeho styl, ať si ten styl hraje. Na druhou stranu si myslím, že možná to bylo jako zrovna v... zrovna pro tohle téma to bylo možná až trochu příliš, protože z toho čišela opravdu uh, nějak takový jako nádech provokace, tam prostě v, v tom případě Pavla Novotního, si myslím bohužel byl. Takže My jsme se... na Rusko, co jako sledují tu interní diskuzi, když hmm. jsme i minulosti o tom jak říkali, jako toho, tento prototyp člověka, přesně rusové potřebovali, ano, aby, ho jako, ano. aby ho tam dali do televize, vysílali ho tam v podstatě nonstop a ukázali, tak tohle je západ. – Přesně, jo? přesně. Pavel, já si, já si myslím, to je můj názor, a já s, tuším, že jsem to Pavlovi i řekl jednou, že on jim vlastně posloužil jako takový ten s proměnutím užitečný idiot, který ho přesně pak ukazovali jako toho hmm. dekadence přesně ta dekadence toho západu, pojďte se, on je jako, jo, teď ty fotky jeho je ve slipech a podobně, jako dobrý. Ale tak Pavel dělá show, je, on jistý. je ze show businessu, tak dělá show, hodně lidí mu to baští, hodně lidí je proti a o tom to možná je, politika přece je o tom, aby vzbuzovala vášně a svým způsobem i kontroverze. Ale já si říkám, že do takového tématu citlivého, jako jsou dějiny, a myslím si, že historické debaty by neměly vést politici teda v první řadě. Jo? Ty mají vést historici, kteří na to mají vzdělání, kteří na to mají školu, kteří se v tom vyznají, znají ty historické fakta, a ne politici, kteří si někde přečtou nějaký článek nebo je nabrýfuje zrovna někdo, kdo má nějaké přesvědčení a oni potom si pouz rukávu často jako nesmysly. Takže si myslím, že tyhle ty debaty by měly, měly probíhat na nějaký úrovni akademický, dejme tomu, a politici pak mají si z toho něco vybrat, ale jako rozhodně nemají být nositeli toho, že budou říkat, jako, jak to bylo v dějinách. Mm. Jo. To ne. No a už vůbec by neměli jako provokovat takhle jako... Já si myslím, že to je trošku laciný, teda jo. Hmm. Na druhou stranu cítím potřebu se toho chudáka Pavla zastat, protože vlastně se ocitnul v podobné situaci jako já, kdy taky jako najednou nevěděl, co se děje. A tam já jsem říkal jako celou dobu, všichni nám vodvoleli a říkali jako, máte strach? Strach jako, já, já nevím, z čeho bych měl mít strach, protože hmm. nic nevím, že jo. Hmm. Jako jestli něco, tak jsou to obavy z nejistoty, protože pro mě osobně vlastně bylo nejhorší být někde zavřený. A Teď ne, jako číst ty články, že jo? Když si říkáte, proč jsem tady, tak je nějaký nebezpečí a teď si přečtete v novinách, jako, ha, běháte někdo s kufříkem, ty brďo. Upřímně, jako jestli tady byl někdo s kufřikem, tak si myslím, že ten, ta náplň z toho kufříku asi nebyla pro mě pro hřeba a pro novotního, protože takhle blázniví už ani ty rusáci snad nejsou. <laughs> Jako, ano, je pravda. Oni, jak, víme všichni, co udělali v Londýně. Víme všichni, co dělají v Německu. Víme všichni, že prostě ruské tajné služby tyhle metody používají, ale používají třeba izraelské tajné služby. Jo. A... Používají proti vlastním lidem většinou, ne? No, proti bývalým vlastním. Přesně. přesně. Lidem. Hmm. Tohle to jsou metody, které jsou určené pro bývalý agenty, odpadlíky a tak dále. Skripal byl bývalý agent, že? ale uh, samozřejmě na nějaký jako náladě vám to nepřidává. No a potom se dějou takové věci, jako že jdete na výslech k policii, tam vám něco ukážou, řeknou, informace jsou tajné, nesmíte nikdo nic říkat, tak vy si takhle zamknete tu pusu na ten, na ten jako suchý zip nebo Jasně. vysací zámek a dva dny na to, co, co vám to jako ukážou, vám volají novináři a říkají, Zjistili jsme, že a můžete nám to potvrdit, a teď si řeknete, no dopadle, jak je tohle možný, jak se tahle informace ne, to, to dostane do toho éteru mě. a teď vám volají a ověřují to, a ty si říkáš, jako chtějí nachytat nebo přesně. je to nějaká hra, a v tu chvíli ti jako v tvé hlavě začnou tak jako ty ozubený kola různý se takhle točit. Jo. A pak už si jako říkáš, hlavně pro Boha jako se utržet v nějakém stavu, aby člověk nepropadl nějaký jako, panice nebo paranoje, že ho sleduje někdo nebo něco takového a řekneš si vlastně. Dobrý, vždycky jsme v Čechách a tady se nikdy nic neutají. Dobře, no jo, ale to je jako hrozný, um, pro mě pocit, že ta mediální linka té story má dvě roviny, které podle mě jsou strašně problematické. Jedna je, co jsi řekl, přistál muž s kufříkem Ricin a pak tam byla ještě věta, že se další vydali do jiné destinace do v Evropě. Mhm. To byl ten úvodní článek v tom, v tom tak losa, v tom, v tom respektu, mhm. kde se všichni na to koukali, jako co to je za halucinace. Nicméně všichni řekli, OK, bezpečnostní služky, složky nějak konají, všechno funguje. A ten druhý aspekt, který vlastně je taky strašně problematický, že ty média, jestli jsou vůbec schopní vyhodnotit to, že je v nějakém veřejném zájmu takovouhle podle mě trochu dezinformace, ale jako bez ohledu na relevanci může s kufříkem, jako publikovat informace o aktivní spravodajské bezpečnostní operaci, kterou realizují ty, ty složky hmm. a jako neřešit, jestli, jestli jaký to bude mít dopad, jo? jestli nahoru neohrozejí nějaký životy, nes, neskomplikují to a jenom takhle dostanou nějaký materiál a teď jako obvolávají, se píšou glosu a najednou máme nekonečnou diskuzi a, a teď kdo to byl, tajemník na to, řeší, jako může, s Jako, že, že najednou, že tam ze strany těch médií vlastně absolutně není ten odstup a nějaká taková trochu, tak pojďme k tomu teda přistupovat trochu jinak, než unik od poslechu tady Miroslava Pelty v fotbalový kauze. Hmm. To však je taky důležitý. Však. No a zase, jako možná je to tím, že tady média před tím měsíc psali jenom o tom, jako kolik lidí umřelo na koronavirus a kolik v Itálii chybí respirátorů a kolik jako tun zdravotnického materiálu přivesli Tom Ruslan, což jako pan prezident rád opakoval v televizi často a hodně, tak najednou jako bylo velký téma, že jako oni cítili potřebu prostě o tom informovat, nevím. Já fakt nevím, jo. Mě prostě volala spousta novinářů, spousta lidí a je to takový, jako si říkáte, proč vlastně tady je potřeba jako pořádat takovýhle hon jako na někoho, kdo stejně... Ty novináři přece musí tušit, že ani hřeb, ani já, ani novotní ne, jsme nemohli ne, nic nevědět, vědět, nevědět, protože prostě, nevědět. jestli tady nějaké informace byly, tak to byly informace utajované. Ani jeden z nás nemá prověrku, tudíž jsme ty informace nemohli znát, nemohli mít. Jo. Hmm. A znova říkám, ale potom, co už jako... Jo, říká, jako, když jdete na výslech, tam vám něco řeknou, ukážou a řeknou hlavně jako opravdu nikomu nikde nic neříkat, protože to jsou hmm. prostě… Jo, mohli byste tím ohrozit vyšetřování nebo něco, prostě jsou to informace z nějakého trestního spisu, vyšetřování a tak dále a potom vám volá někdo z, z médií den na to, Hmm. A začne se ptát úplně přesně na ty věci, které vám tam řekli, když jste tam viděl, tak si říkáte, no ale tohle už jako přesahuje všechny meze, hmm. to není možný prostě. Hmm. A v tu chvíli opravdu, jako říkám, naběhnou takové ty myšlenky, tak, tak jako to Koučos. už jenom někdo mě zkouší, hmm. jestli prostě někde něco řeknu, aby potom mohli přijít a říct, hurá, máme tady jako někoho konečně. Jako, jako, můžeme ukázat. Jo. Ale znova říkám, jako možná jsem jenom příliš zaujatý tady tím vším. Ale možná tím, jako, že už to fakt trvá dlouho. Byl někdo uh, na té ruské straně, kdo jako byl uh, rozumný v úvozovkách, jako kdo třeba řekl, Hele, to je zase komedie, prostě uh, nekoukej na to, protože to tady zase prostě kluci dělají cvičení byl, ale... Jako nemusíme ty... ho jmenovat, nemusíme ho jmenovat. <laughs> Takhle, to nebyly oficiální, oficiální ruský e, kanály. Ty prostě jeli, a teď nemyslím jenom politiky ruský, ale tam byl nějaký politolog od někud zase z Petrburgu, myslím, ne. nebo nevím, z Omsku, který řekl, že, že kolář jak Heidrich a jako, že vyzývá, aby na něj byl spáchaný atentát. Že? Ale potom mi volali nějaký, to byly zase spíš takové jako nezávislý ruský média, který jsou třeba zakotvený tady v Praze, nebo v Americe, jo. Nebo, nebo, v Londýně. říkají, my děláme to takový jako v úvozovkách vysílání svobodné Evropy do Ruska pro ty lidi, kteří no. jako nechtějí být vystavený té permanentní propagandistické masáži ze strany toho putinovského režimu. Takže jako samozřejmě volali mi rusové, psali mi rusové, kteří říkali jako sorry. Tohle to fakt jako není názor celého Ruska, ale oficiálně se to samozřejmě nikde neobjeví. No. A ty diplomati? Ruský? Ruský diplomati vůbec. Ty, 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 ty samozřejmě jedou tu linku pořád. Hele, mám návrh, pojďme pryč už od Ruska <laughs> kněva... a roz... to rozebrat <laughs> pořád. A, a tak už jsme to celkem rozebrali, ale Praha. Praha. Praha, město, kde Znou žijeme, a milujeme. A máme, asi já ho mám, možná máš taky pocit, že Praha tak trochu stojí. A že možná se teď, že možná je super, že vedeme diskuze o Koněvech a, a Tajvanech a, a tak dále, ale pohledem na centrum, na rozvoj, na investice, okruh a tak dále, to spíš vypadá, že, že to jako, ať se ty diskuze vedou, ale že bychom se asi všichni přáli, aby se něco začalo opravdu hejbat. Diskuze ať se vedou, ale ať se nevedou o stejných věcech pořád dokola od začátku. Hmm. Jo, to je třeba případ Pražského okruhu, e, toho vnějšího, ale hmm. ve finále i toho vnitřního Praha, vlastně, systém dopravy v Praze je postavený na tom, že má dva okruhy vnitřní vější, které jsou propojený systémem radiál, hmm. ze kterých jako se pohybuješ, po, po kterých se pohybuješ mezi těma dvěma okruhama. Teď jako v Praze je bohužel to, že vnitřní okruh, který není dostavěný navíc ten jako ten vnější, plní funkci obou. Většina lidí, kteří se potřebují dostat z jedné části Prahy na druhou, tak jedou přes město. Jedou buď tunelem, nebo to nějak prostě že sipou po těch ulicích na povrchu. Ale e, proto je to město jak přehuštěné, že vlastně ta doprava není rozmělněná tak, jak by měla být. Transit jede přes město, místo toho by jel okolo něj, protože... To, já jsem to nemyslel a... úplně jako, že Praha stojí dopravně, což možná to asi to já taky, vím, ale jo, jako... Rozvoj, rozvoj, no, do Prahy, rozvoj. Do Prahy, do, rozvoj Prahy stojí, protože se pořád dokola vede debata o stejných věcech, které už dávno byly vyřešené. A uh, schválně změnu ten okruh, že jo, protože ta trasa vnějšího okruhu pražského je zanesená v zásadách územního rozvoje středočeského kraje. To je nějaký územně plánovací dokument, který je platný, který má svoji relevanci a musí se z něj vycházet. Jako ta územně plánovací politika státu, kraje, města prostě vychází z těchto těch dokumentů. A ve chvíli, kdy tady máme ochranný pásmo, všechno připravené, tak já moc nerozumím tomu, proč se pořád vede debata o tom, jestli ten okruh má vést jako zleva doprava, zprava doleva, ze zhora nebo ze zdola nahoru, když už je dávno řečený, že povede zleva doprava. Mm. A, a chápu samozřejmě, že problém Prahy, teda podle mýho, je ještě to, že má 57 městských částí. Hmm. Což je 57 zastupitelstv, 57 starostů, 57 názorů a 57 lidí, kteří jako kopou sami za sebe a nejsou jako ochotní a schopní se dohodnout s tím druhým, protože ten už má zájmy úplně jiný. Jo? Takže třeba my na šestce víme, že okruh potřebujeme, že nám přilepší, no ale hned vedle máme Suchdol, který říká, že jako okruh ho zabije. Že jo? Hmm. Podle mě to není pravda, protože Suchdol má vlastně ten okruh ho podjede. V tom, jak je to navržený teď, tak podsuhno nemá má tunel a nikdo nebude vědět, že tam ty auta jezdí, stejně jako já nevím, že mi pod barákem jezdí auta ve Strahovském tunelu. Jo. A, ale už se mi třeba nelíbí, že kvůli tomu, že e, několik městských částí a teď ve finále i vlastně město, protože se k tomu staví tak jako vlastně nějak, hmm. tu dostavbu toho okruhu blokuje, protože zase jako... O pár ulic níž, než bydlím, je Patočková, kde každý den stojí 60 tisíc aut, který tam prostě čoudí. A ty lidi, když je nebaví stát v té zácpě, tak se rozjedou do okolních ulic a co se stane? Intravelance zaplní autama, který tam nepatří. To se stalo teď v Praze 1 na Smetanovo nábřeží. Zavře se nábřeží a pak se všichni diví najednou, že v Karolíně světlí stojí kolony. No, kdyby jinde byly ty auta, když jim zavřou tu kapacitní komunikaci. Jo, takže mně přijde, že já občas používám přirovnání Kocourkova, kde když stavili školu, tak napřed postavili střechu, že jo, pak přišli chlapi, zvedli tu střechu nad hlavu, postavili pod ní zdi a pak do toho baráku nosili v pytlích světlo, protože zapomněli udělat okna. Hmm. A to mi přijde, že je Praha, že tady se vždycky řekne, udělá se něco a začne se od konce. No ale je to... – Ale vy jste vlastně v té koalici, nebo Topka, Topka, Topka je v té koalici? No, – No, to <laughs> Ale <laughs> Topka tam tak jako je na ní trošku vidět, že by tam jako byla Že z toho trošku zoufala. – Že by možná byla jinde, ráda v jiné koalici. – Že by radši byla v jiné koalici. A teď jako moc neví, jak z toho ven. Moc neví, jak z toho ven, protože samozřejmě každý rozpad koalice je vnímaný všelijak a nepřináší podle mě neúplně moc jako dobrý, pokud se ta koalice nezmění jako ultra k lepšímu a upřímně teď, jako kolik zbývá do komunálních voleb? Dva roky? Dva roky. Za ty dva roky se dělá vůbec nic. Hmm. Takže chápu to, že topka jako možná trošku, ne trošku, ale že je nešťastná z toho, že se ocitla v koalici se stranou, se kterou by tam opravdu jako být nechtěla. Uh, ale upřímně já říkám ani, že nevím, proč se tak stalo, já jsem u toho nebyl, u toho vyjednávání, hmm. my jsme měli svý práce na šestce dost a od začátku ale jsem říkal kolegům z Pražské topky, že si nemyslím, že to je dobrý nápad. Pak jsem tam měl jednu chvilku, kdy jsem říkal, hele, tak to zkuste vydržet co nejdíl protože to může ve finále být pro topku pozitivní, kdy se bude říkat, jako, ale to my jsme nebyli, to byli ty ostatní. A pak se říkal, ale zase jako lidi pak nerozlišují. Že? Oni řeknou, a vy jste v té koalici byli a co jste udělali pro to, aby se tohle nedělo. Jo, to je takový to věčný dilema koaliční, že On se říká, že největší nepřítel v politice je to jsou nějak odstupovaný, že máš, koaliční. máš, koaličního partnera, pak je, pak je to úplně nejhorší je spolustraní. No. A nevím, jak jsou ty stupně mezi tím. Hele, ale vidíš v tom primár, jako ten primární důvod toho stání nebo toho nerozvoje Prahy je to řekněme myslím, manažerská neschopnost která je často asociovaná jako s tím aktivistickým myslím a nebo je to jako ideový džihad? úmysl jako úmysl jako prostě zavržem smetanovou nápřeží já, já si myslím že to je obyčejná lidská s tím předpostranost a vlastně jako strach z toho něco rozhodnout. Ty řeknu něco, co se nebude líbit vůbec s mým spolustraníkům a už jako ani našim voličům, jo. ale myslím si, že Pavel Bem, ať se o něm říká, co chce, tak je člověk, který Prahu dokázal někam posunout a něco tady po něm zbylo. Od té doby vlastně se v Praze nic moc velkého neudělalo a Praha opravdu stagnuje. Jo. Dopravně Uh, kecám, v roce 2015 se otevřela Blanka, ale tu začal stavět Pavel To, to bylo no. no. Jo, a vlastně dobře kecám znova, postavili se, postavila se nová čistírna, která se dala do zkušebního provozu loni, loni, v létě, ale to jsou prostě věci, které dobíhají. Jo, to je bohužel taky takový úskalý politiky, že eh, když se do něčeho pustíte, tak máte většinou šanci, že se jako už nedočkáte toho stříhání hmm. té pásky, protože ji přestřihne někdo jako po osmi letech, když už tam dávno nejste v té politice. Že? Ale to je hodně něco, s čím se člověk musí naučit žít, ale Přijde mi, že dneska, eh, a to není jenom v Praze, to bylo dlouho i vlastně v celostátní politice nebo na těch vyšších úrovních krajských a tak. Jsou lidi, kteří se vlastně bojí dělat rozhodnutí, protože se bojí, že pak za to někdo buď bude popotahovat po soudech, nebo přijdou nespokojení občaně, kteří v počtu 25 přijdou na zastupitelstvo s transparentem a budou říkat, že kvůli tomu, že tady vydláždíme vyšlapanou cestičku v trávníku, tak tím zabijeme berušky. Jo? <laughs> Hergot, no. Já... Ale třeba přitom ten příběh toho Smetanova ná... nábřeží, jako naopak byl jako strašně silový a drsný rozhodnutí, jako zavřem, to uděláme tam ty předzahrádky, že jako, a až potom se to zvedla ta vlna řešet. a ty lidi jako řekli pro boha, co, co to jako je. No a tohle tak mi se... přijde spíš už takový jako, já teď nechci být zlej nebo sprostej, ale takový jako pirátský. Jo. Vím, no. že, vím, že tohle zrovna neměli na starosti piráti, že to má ta jiná strana nebo hnutí, co je v koalici. Praha Naše oblíbenější. Ale, ale, prostě jako já mám rád punk. Ale odsaď po to, tohle dobrý, no. V hudbě dobrý. A občas, i když jako člověk zrovna nemá ochranku a jde do hospody, tak tam ten punk taky patří. Jo. Ale, ale jako dopustit se něčeho takového, já nevím. Já jsem, jako myslím si, že jsem docela cestoval díky, díky rodičům hlavně a, a mám takový pocit, že většinou ve městech, kterýma protéká řeka, tak ta doprava se právě soustředí na ty nábřeží, že Jsou tam kapacitní komunikace v Berlíně, ve Vídni, všude mi to přijde. I v Dublinu to tak bylo, a to je opravdu jako malo město, když se to vezme. Dublin je takový jedno velký předměstí. Sice jako vzpomínky mám krásný na Jirsko, ale Dublin jako takovej, tam nic moc je, není. To. Ale prostě podél té řeky, která tím Dublinem protejká, vedou ty kapacitní komunikace. A teď se najednou stane v Praze, která řeší každý den strašlivý dopravní kolapsy, že vám zavřou půlku jako nábřeží a postaví tam postaví tam, židličky. Vypadá to hnusně. <laughs> to je hrozně. to naprosto jako kontraproduktivní naštvete tím spoustu lidí, včetně jako vedení městské části, který se to týká, protože to s ní zapomenete projednat, tak znovu říkám, jako panky dobrý, ale ne v tomhle případě. Tady se to vzalo zase jako za úplně špatný konec. Možná, možná se tady objevuje politická síla, která má jako odvahu ty věci dělat, ale myslím si, že na to jdou trochu blbě, jo. Protože ve chvíli, kdy tyhle ty nový, jako no nový, tyhle ty, tyhle ty politické strany a hnutí se všechny zaklínají participací a otevřeností, hmm. transparentností, tak tohle teda mi úplně jako transparentní nepřišlo a už vůbec ne jako participativní, že by to s někým projednali a pak to udělali. Tady to prostě brutálně tam nadspali a řekli, tak se s tím směřte a teď to jako začneme upravovat do nějaký koneční fáze. Jak moc to vlastně zasahuje tohle do té vaší práce, protože když zůstanu na té šestce, tak teď vždycky, když jedu tam kolem vozovny Střešovice, tak tam taky vzniknul velký cyklistický pruh, hmm. zůžil se, zůžil se silnice ze dvou pruhů na jeden. Takovýhle věci je tam víc. To jsou to věci, které rozhoduje magistrát, přestože vedou přes tu městskou část. Hmm. A já si pamatuju, že vy jste tehdy psal, že jste o tom nevěděli. magistrát bohužel ty, ty, věci často dělá bezvědomí nebo protivůli vůli městských částí. Teď je Což... myslím, korunovační, ne? Nebo to, tam je to sedmičková záležitost. Ne, tam to bylo zvědomí městských částí, případ je to třeba teď nově evropský, kde evropský se objevily cyklistické pruhy a Praha 6 se vyjadřovala negativně proti tomu záměru. A i přesto naše negativní stanovisko, oni tam ty pruhy dali. A teď já jsem na to reagoval, teď jsem říkal, hele, a kdy se teda objeví cyklostezka v tunelu Blanka? No, po brzy. Jo. Říkám, a, my jsme, měli, způsob. my, jsme měli, my jsme měli v koalici zelený v minulém volebním období a ty navrhovali, aby se udělali uh, cyklostezky na, na, tom křížení na malovance. Že? Oni říkají, z Patočkový jsem přijíždí cyklisti ze zhora, ze zdola, nevím co, tak tady pojďme udělat jako ty cyklopru. Já jsem říkal, jste se zbláznili tady, jako, te, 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 jako na dálnici ten cyklista taky nesmí. Prostě jsou nějaký komunikace, nějaký třídy, kde je strašlivý provoz. Já jsem dřív po Praze jezdil na kole, už bych to neopakoval, jo, protože mě u, hmm. u, u Národního divadla sejmul nějaký řidič, který prostě se rozhodl, že pojede na Červenou. Hmm. Tak od té doby jako na kole jezdím už jenom na venkově. Ale jako dělat to tím letím stylem, že prostě začneme rvát cyklostezky úplně všude, i právě na ty jako radiály, na ten okruh, na tyhle ty silnice, který, po kterých jako denně projede těch 100 tisíc aut a jedou tam a čoudějí tam a, a navíc jako to strašlivé je to, že podél většiny těch jako kapacitních komunikací, jako je třeba v našem případě Prahy 6, Patočkova, Evropská, Střešovická a podobně, vedou nějaké jako paralelní komunikace, kde by v pohodě ten cyklista mohl projet. Podél Patočkový vede Radimova model evropský vede a teď se omlouvám nevím jak se ta ulice jmenuje ale prakticky jako projedeš celou evropskou mimo evropskou Ať no, už jesmě, je to kladenská teď jsem jesmě. si vzpomněl, ať už jsou to ty ulice níž tak prostě ten cyklista tam projede bezpečně mimo ten strašlivý provoz který jako probíhá na těchto těch jako hlavních tazích hmm. jo. a proč teda máme potřebu tyhle ty hlavní jestli je to jako potřeba je zpomalit no právě ovezi. co oni říkají co co říkají protože to no, oni říkají že hledají mix všech jako Typu dopravy. typu dopravy jo. A tam nikdo nikdy nepojede. Já jsem na evropský cyklistu nikdy neviděl. Nikdy, nikdy tam, my, jsme jednou si udělali takový jako experiment, že, a to bylo na Praze 7, kde vlastně veletržní, tak zase tepná z Prahy 6, že, navazující na korunovační, a jde dolů vlastně na Bubenskou, tak tam byly dva pruhy nahoru, jeden dolů tuším, a tam se to celý zrclo, zrušili pruhy a dali tam do toho kopce cyklopruhy. Hmm. My jsme tam z Legrace postavili na 24 hodin jako kameru a s ambicí jako spočítat to. A tam za den, letní den, normálně běžný den, projeli jako jednotky cyklistů. A z toho ještě něco bylo jako nějaká skupina turistů na, na elektrokolech. Jo. A jo, jakože tam je absolutní, podle mě, že ta ideologie totálně předhání tu praxi. Že ta logika by byla, hele, tak tady hodně lidí jako jezděj, nebo je tady velký předpoklad, pojďme tady vývu, jako ze stromovky, když ty lidi se tam potřebují nějak jako dostat, aby tam s dětma třeba mohli jezdit, to dává logiku, jo. nebo ať už jsou to velký městské parky, případně cesty jako z města někam na nějaký okružní jízdy na těch kolech, ale že tady se to dělá na sílu, na komunikacích, kde vlastně nikdo ani doteďka jako tu potřebu nemá objektivně. Jezdit no. do kopce na letnou, ani hipstři tam nejezdí na, na kole, nevyšlapali na, na, by to na těch svých no. že by to vytlačil. Ne, jo, říkám, já tomu moc nerozumím, protože mi to přijde nelogický a přijde mi to opravdu, že, že je to nějaký jako divný nátlak. Jako, jo, Ano, město ať se vyvíjí, ať se mění, nemůžeme zamrznout. Eh, já nevím, v roce 96, a říkat si jako tehdy to bylo dobrý a už to nebude nikdy jinak. Jo. To je, a zase, to uh, ty tendence proti, proti, rozvoji města, co se týče výstavby a podobně, jako musíme si tady nechat všechno, co tady bylo, no ne, tak jako když Karol IV. stavěl katedrálu, tak spousta lidí z toho musela být úplně na větvě a říkali, že to je hnusný, že jo. akorát to nemohli v té době říkat nahlas, <laughs> to by se mohli postavit toho bílého medvěda na kulaťáku. <laughs> no a to je to třeba, já si, můj osobní názor byl takový, že mně se to líbilo, ta stavba. Jo. Mně raky teda se přiznám. No. To, co, co je tam navržený to teď, tak jako dobrý, no je to taky pěkný, je to zajímavý, a doplňuje to ten, ten jako to logiku, tu, tu, toho tu architekturu toho náměstí, moc se to nevymyká a tam si říkám, jako, jestli to není škoda, jestli hmm? se tím Praha vlastně nezbavuje možnosti nebo nějakého jako potenciálu, protože moderní architektura taky láká jako lidi, aby hmm. za ní jezdili. Jo? Když se vezmeme třeba Porto nebo Bilbao, nebo kde jsou zajímavé stavby. v, hmm? no Londýně. Jo, v Londýně všude, jo, tak jako city prostě v Londýně, tam je No a kousek vedle stojí katedrála svatého Pavla. A Westminster taky v pořád stojí. Tak jako, co je to za problém? Tančící dům, když se postavil, tak všichni řvali pro boha, to tady nemůže být. Že? Teď to vůbec s tím jako, a najednou začali lidi jezdit lidi, kteří se měli, aby se vyfotili toho, toho Franka Gehryho že? v Praze. A proč my tady nemůžeme mít zahuhadit? Jenom protože tady prostě nějaký lidi říkají, to sem nepatří, to je moc velký, to je moc skleněný, to je moc... No jo, tak architektura se vyvíjí. Dneska už tam tu gotickou katedrálu nikdo nepostaví, jo? klasicistní domy už se taky nestaví, už se to pro, jako, dělá jinak a jako s moderním uměním, že? Jo? tak dobrý, tak zrušme sbírky moderního umění Národní galerie a choďme se koukat jenom maximálně na Vincenta van Koga, hmm. kterým to jako skončilo, protože pak už ten Picasso začal jako dělat nějaký patvary, ze kterých nepoznáme, jestli je to ameba nebo člověk, jo? ale to přece nejde. Jo? Praha Praha, ano, Praha je historické město, je krásná, byla ušetřená velkých válek, tudíž se zachovala to, co tady naše předkové postavili. Ale když mi někdo řekne, že se na Pankráci nesmí stavět mrakodrapy, protože by začaly narušovat historický panorama, tak mám to toho chutí toho člověka fakt jako vzít a polejt kýblem ledové vody, aby se zpamatoval. Když se koukám na panorama Pražského hradu, tak přece nevidím pankrácký mrakodrapy maximálně vidím tu strašlivou betonovou hradbu těch bohnických paneláků, který se za tím hradem tyčí na tom obzoru. Jo? A to mi teda, promiňte, kazí to panorama mnohem víc, než těch pár věží na tom, na tom Pankráci, který teď vypadá blbě, protože tam je pár takových jako vykotlaných zubů, místo toho, aby se to dostavilo, by to jako moderníč, aby jich tam bylo víc, jako Ladefán z Paříži třeba. Jo? Proč prostě Praha nemá ambice být v tomhle... Já mám pocit, že se furt tady jako sami z nějakého důvodu schazujeme jako na provinční úroveň. Jsme, a fut, jako by jsme, měli potřebu jako říkat, ale my jako nechcem růst, my, my, prostě nám to vyhovuje. Tady ten jako malý zaprděnej rybníček, my tady nechcem ty velký jména, ty velký architekty. Já kdybych byl pražský primátor a přišel za mnou investor nějaký, který by mi řekl, jako přivedu do Prahy zahuhadit. Jasně. Tak já řeknu, udělám všechno pro to, aby tady byla. Hm? Tak to snad dopadne, to vypadá. To vypadá, že je to nějaká vypadá to slápek. že, že se naopak zase ne. čet, že jako tam proti tomu někdo bouří no, no. a teď jako odhlídnu od toho, kdo to chce stavět a jak to chce stavět, ale nebo kde to chce stavět. Ale myslím si, že prostě Praha, Praha, jako taková, by měla mít ambici, aby tady byli velký světový architekti, architekti, zastoupený svými stavbama. No a není to jako vlastně já to stáhnu na tu jako těžce pragocentrickou úroveň, jo? což mluváme se všem posluchačům, kteří nás poslouchají někde odinut. Ale uh, vy vedle sebe máte Prahu 7, my bohužel taky, což je takový hipsterský emirát, jo? který... <laughs> to mě tady napadlo, to, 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 budem budeme používat. Uh, a tam došlo takový srandovní situaci, kdy uh, oni vyhrásili stav klimatické nouze, zašli tam jako regulovat dopravu, tam zúžili tu koruní nebo jaká to je. A vy jste pak řekli, že, že jako, že se vám to nelíbí, protože vám o tom nikdo neřekl, blablabla. bla, bla, bla že Zavřete taky dopravu a vyhlásili jste, mám pocit, taky stav klimatický nouze a jsme ještě do dopravní nouze. My jsme vyhlásili stav dopravní nouze a stav klimatického ohrožení, protože já jsem říkal, hele, jako nouze, když je nouze, tak jako jsou lidi v háji že jo? a mají nějaký nedostatek a tohle. A je pravda, že když je léto, tak já to nesu těžce, protože jakmile je víc než 25 stupňů, tak trpím. A říkám si, jako už nemám co ze sebe sundat, abych tady nechodil na hatej a nebylo by mi jako strašný vedro. Proto mám radši zimu, protože si říkám, že je pořád lepší se přioblíct. A že máte asi ale... za souseda, jako by tady prototyp uh, těch no jo, ideologů. No, máme, ale to je zase jako, mně přijde, že to je takový, jako že Praha 7 ze sebe dělá nějaký ostrov ale úplně to nevnímám jako ostrov pozitivní deviace, když to řeknu takhle. Jo? Že... Ostrov deviace. To jste třeba nějaký ostrov, Teď jsem... jste použil uh, větu, kterou používá Miloš Zeman často. Ne, ale když si vezmu třeba příklad Berlína, tak tam je čtvrť, která se jmenuje Oranienburg. A to je taky taková jako uh, hipsterská čtvrť, kde je spousta galerií nezávislých umělců, tam působí, je tam velký klub Tacheles, že jo, nevím, hmm. jestli znáte z toho yeah. jo, tak a funguje to tam a to město kolem toho žije a není to tak, jako že by tady měli potřebu, nebo tam teda vytvářet jako nějaký dojem toho, že oni jsou něco víc než ten zbytek toho Berlína, jo? Protože logicky to město je nějaký organismus, který žije, a já znovu říkám, jako problém Prahy prostě je těch 57 městských částí, které nejsou schopní se mezi sebou dohodnout. A pak se děje třeba to, co na té korunovační, kdy za náma přijdou kolegové z Prahy sednou a říkají, jako my bychom to chtěli sklidnit, my jim říkáme, dobrý, tak to sklidněte tam u té školy, protože na konci korunovační u letenského náměstí je škola, kde potom stojíte auta a čoudí tam. Hmm. A jim říkám, zkuste ty auta dostat někam jinam, aby nečoudili před tou školou. No a stane se z toho to, že oni zavřou korunovační v tom nejblbějším místě, kde můžou, na horizontu, hmm. kde jako se to zužuje v místě, kde vlastně není přehled. Uh, to nějakým přechodem, na kterém jsme jim říkali, tak tam na něj dejte semafor nebo ten přechod jako přesuňte o 20 metrů dál. To už by narušilo pěší trasy. Já říkám, ty brdějo, tak ty lidi jako udělají o 50 kroků víc, to přece snad tím nevadí. Jo? Nebudou mít aspoň potom velký zatky. Ale je to o tom, že prostě mi to přijde, že ty jednotlivé městské části, když chtějí něco dosáhnout, tak si to musí vynutit na tom svém okolí. Jo? Což je špatně, prostě, protože potom ty řešení samozřejmě nejsou dobrý pro ten celek. Jo? A vidíme to. Praha 7 sice si třeba v té korunovační jako odehrála něco, co jim vyhovuje, i když si to nemyslím, protože ten efekt tam vlastně je furt stejný. Jo. Ono je to na chvilku zúžení, pak se zase rozjede a ty auta tam stojí Stoje, úplně to je, to je. stejně, jako tam stály, když to zúžení nebylo. Jediné, co se stalo, je, tak se ty auta hodně díky tomu zúžení začaly štosovat už, už na šestce. Já tvrdím, teď mě hodně lidí nebude mít rádo, že v tom úseku na té šestce, kde se štosují, to tolik nevadí, protože tam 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 je moc lidí. No, Nelali. je tam i saudská, jo, ale hmm. je to o tom, že to není prostě uprostřed uh, masivní zástavby obytný, což je třeba problém tý patočkový. Vy jste mluvil v, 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 no, Tomáš tady naznačoval, že, že, vás to vlastně zviditelnilo, celý ten koněv a, a podobně. Konec konců i ty věci kolem Šesky, jako v rámci Prahy. Jste teď na mapě politický, Uh, stačí vám dělat vlastně toho starostu? Není to, není to jako málo? Protože jste už docela dlouho komunální politik, po druhý starosta. Hmm. Stačí takhle, uh, jako v tuhle chvíli mi to stačí. Já tam mám práce jako na kostele. Navíc doháním resty, které byly způsobeny teď jednak koronavirem a jednak tím, že jsem opravdu byl nějaký čas zavřený. A I ten pohyb mu je teď trošku limitovaný, takže ta práce je tím stížená. ale. Mě ta práce baví, ale jako nezastírám, že, že takhle mě politika bavila vždycky. Tím, že opravdu jsem se pohyboval v tom prostředí víceméně od malička, protože táta byl diplomat, že jo? byli jsme s ním, ještě než vstoupil do diplomacie, tak tak pracoval v Akademii věd, byl na stáži v Nobelově institutu, takže když mi bylo 8, tak jsme poprvé do zahraničí, do Norska. Byli jsme v Oslu, pak jsme byli ve Stockholmu, pak v Dublinu, že jo? pak jsem chvíli byl v Americe s nima v Moskvě už jsme nebyli ani já, ani brácha, ale e, tím, že jsem se prohyboval v tomto prostředí a vždycky to téma bylo doma na stole, tak prostě k tomu mám nějakým způsobem blízko. Já jsem takový, jak bych řekl, jako homopolitikus. A vždycky mě to spíš tahlo k té zahraniční politice, protože prostě to je téma, který mě baví, který mě zajímá. I jsem studoval chvíli mezinárodní vztahy. Tam mě to potom přestalo vlastně bavit ta škola, protože jsem si říkal, že se nedozvídám nic nového. To byl takový paradox zvláštní. Jsem to studoval taky. Tak jsem se nic nedozvěděl. No, ale do ale dneška z toho čerpám zase, to jako nemůžu říct, že ne, jo, ale uh, takže, když jsem potom dostal možnost jít do politiky, tak jsem říkal, jako jo, to chci, vlastně to chci zkusit, mě to zajímá, mám nějakou ambici a jako upřímně bych kecal, kdybych říkal, že tu ambici nemám a jako, nechci se někam posouvat. A není to spíš jsem... ta diplomatická ambice, protože No Já nevím, jestli s, jako se svojí prořízlou hubou s proměnutím se hodím do diplomacie. Samozřejmě takhle... vyslanec v Rusku? <laughs> Tam bych nedostal agrema, to nehrozí. To... <laughs> A asi by mě ani pan prezident nepodepsal. Ne, samozřejmě takhle zahraniční politika, diplomacie jsou oblasti, které jsou oblasti mýho zájmu. Alhal bych, kdybych říkal, že ne. Alhal bych, kdybych říkal, že nemám ambice Sedím teď v předsednictvu Topky, bavili jsme se s paní předsedkyní Adamovou o tom, že ona dělá takový s paní po krajích, tak jsem mi říkal, kdyby měla zájem a jako myslela si, že to něčemu pomůže, takže rád jako jí budu pomáhat. A vlastně do předsednictva Topky jsem šel kvůli tomu, že jsem Markétě kdysi slíbil, že, že jí pomůžu, když bude potřeba. A ona potom řekla, hele, ráda bych, kdyby jako myšel pomoc, nebo stála bych o to teda, a teď zase nechci se dělat nějak jako důležitý nebo drahé, ale hold jsem jako jednou řekl, že když ucítí tu potřebu, že bych jí mohl nějak pomoct, tak ať mi řekne, že jí samozřejmě rád pomůžu. Takže tak uh, Konkrétně by se to mohlo, ta tvoje ambice by se mohla zhmotnit. Nebo takhle, jestli to chápu správně, tak na jsi ty za dva roky je ro, stran. Třeba, ale za dva roky je vlastně komunál, do, za rok budou parlamentky. Nyní tam ta ambice třeba, dotáhnout ty věci šestkový a jako pokusit se trošku rozbít to, co se děje, nebo hmm. rozbít je špatný slovo, ale jako na té Praze mít větší vliv na ten celek a to město třeba trochu rozhejbat, anebo uvažuješ spíš tím šestka vlastně dostatečná komunální zkušenost a teď jako... Já musím ty... říct, že co se týče jako magistrátu, tak tam ambice nemám vůbec. vůbec. Hmm, jako... Komunální politika je složitá. To si nebudeme nalhávat, že ne. Je tam spousta vlivů, spousta různých tendencí, spousta zákulisních hráčů, spousta nabídek a všeho možného. A člověk si myslím, že musí být hodně, hodně obrněný, aby těm vlivům nepodléhal. A řekl bych, že na hlavním městě to bude ještě tak jako desetkrát intenzivnější, ne víckrát. A já upřímně říkám, že jako nemám potřebu se do tohohle toho pouštět, hmm. protože zdraví mám jenom jedno. A teď dostalo trošku zabrat a nepotřebuju mu jako dávat zabrat ještě víc. Když to v té, bych řekl, jako vyšší politice, neříkám, že tam nejsou tlaky, že tam nejsou hmm. zákulisní hráči, ale myslím si, že tam člověk může spíš jako věnovat profilově něčemu, co ho zajímá, když v té komunální politice se prostě chce, nechce, a musí člověk věnovat úplně všemu i tomu, čemu nerozumí, což je pro mě upřímně říkám strašný. Protože třeba pro mě vést nějakou ekonomickou debatu je prostě očistec. Já jsem spíš humanitně založený člověk a čísla mi nikdy nešly. Jo. A když ve chvíli to jako prásknu, se ve chvíli dostanu peníze, tak je rád utratím. No. Já neumím šetřit, ale Česká je bohatá. Když, jsem, všeská když všeská. jsem ne, to je zase jako rozdíl. Já v práci všem říkám, jako šetřit se musí, šetříme, máme dobrý rozpočet, vydělali jsme miliardu. Praha 6 má na účtech teď 2,2 miliardy korun, takže se řadí opět mezi ty nejbohatší městské části. Začínali jsme s necelýma dvěma miliardami, takže myslím si, že na tom opravdu nejsme špatně, ale na rovinu říkám, že doma prostě jsem schopný utratit vejplatů během deseti dnů, no, protože prostě, <laughs> jako, tak co, no, tak Peníze byly, jsou a budou, ale to neplatí v práci, samozřejmě. Super, krásná tečka. Děkujeme za návštěvu. omlouvám za účast. Omlouváme se podal stojícím ochráncům tělesným, že museli tak dlouho stát. A přejeme hodně štěstí a ať brzy skončí tohle trápení. Děkuju. Díky a máme poslední prozbu na naše věrné posluchače. Opět žádáme o feedback. Jakýmkoliv kanálem, ideálně tedy na mail infozavináč insiderpodcast.cz. A ještě jednu prozbu máme. Teď já nevím, jaký to je datum, ale 24. června, což je příští týden, vychází první číslo měsíčníků info.cz, který se jmenuje Ičko. Tak si ho nezapomeňte předplatit.